Dobrý den všem občanům České republiky, všem vám, který se tento signál, který tady velice improvizovaně vzniká na Novotného lávce v centru Prahy na dohled od Pražského hradu, od Karlova mostu, kde jsme před chvílí skončili takové tiskové setkání k prezentaci shromáždění, které proběhne 5.2. teď o víkendu od 14 hodin na Václavském náměstí. A pokračujeme v tuhle chvíli i na dalších kanálech, sociálních sítích, včetně kanálu Inovace republiky, s živým vysíláním, s veřejnou diskuzí, s rozhovorem s Martinou Palatkovou. Ahoj, Martino. Ahoj. Hned vysvětlím. Přivítáme dneska vlastně prvního hosta v takovém jakémsi novém formátu pořadu, který jsme sice vymysleli před pár hodinami, ale je to něco jako že studio Inovace republiky, kde budeme živě hovořit vlastně s hosty o jejich zkušenostech, životních příbězích, ale taky pohledu na dnešní společnost. Martino, my jsme měli možnost se setkat vlastně, to bylo minulý týden, my jsme vlastně ani jeden o sobě nic nevěděli. Natočili jsme rozhovor, který vám pak někdy ještě věřím, že pustíme, ale teď se setkáváme znova, aby jsme vlastně hovořili. Aby jsme hovořili o tom, co si zažívala jako zdravotní sestra ve státu Izrael, protože ty máš vlastně dvojí občanství, jak to české, tak to izraelské. A vlastně na vlastní kůži jsi prožila ten začátek v Izraeli a všechno to, co se děje i v dalších státech světa, včetně České republiky. A my bychom rádi vlastně to dneska lidem přiblížili na tvém příběhu. A já než začnu s těmi otázkami, které se týkají dnešní doby, včetně toho, že se zřejmě stále schvaluje jakýsi pandemický zákon, tak bych chtěl začít právě od tebe, od toho příběhu tvého. Jak ty ses dostala ke studiu zdravotnictví a co všechno máš za sebou? Jaké vzdělání, jaké univerzity? Tak úplně na začátku, já jsem odešla z Česka v roce 1990. Já jsem žila v Africe, žila jsem v Kanadě a potom jsem přistěhovala se do Izraele. Studovala jsem tam krizové řízení na Univerzitě Tel Aviv. A potom jsem se rozhodla, že chci být zdravotní sestra. Jsem dostala občanství státu Izraele a vystudovala jsem zdravotnictví na Tel Avivské univerzitě a pracovala jsem v Tel Avivské, potom v Jeruzalemské nemocnici. Já jsem začala pracovat na transplantaci kostní dřeně, no a potom začala korona. A v první vlně jsem pracovala na transplantaci, my jsme pracovali v takových bublinách, aby jsme se nemohli stýkat s ostatními lidmi. Měli jsme trošku problém kvůli dopravě, protože byl lockdown v Izraeli, takže nás vozili různě autobusy, bydleli jsme v hotelech kolem nemocnice, všechno to bylo takový strašně spontánní. Všichni jsme se strašně báli, vlastně jsme nevěděli, co se bude dít. No a já jsem vlastně v té době, protože jak jsme byli v lockdownu, tak já jsem začala poslouchat na YouTube různé zprávy z celého světa. A ono to začalo být strašně zajímavý, protože jak byl ten model, vlastně všechno začalo tím modelem v Británii. Ale můžu, pardon, že ti do toho vstupuju. Můžeme přeci jenom to malinko teď přibrzdit to vyprávění, aby jsme si tak nějak jako zvědomili to, že byla si v Izraeli, pracovala si v nemocnici. Já jsem všeobecná sestra, registrovaná. No, a najednou vlastně... Najednou přišla korona. Korona. Jaký byly ty první pocity toho, když, já nevím, co říkali, izraelská média třeba, nevím. Izraeli, no, on totiž, korona přišla v době, kdy byl svátek Purim. Jako v Izraeli je strašně moc všecko, že to je založeno na náboženství hodně. My máme těch hodně židovských svátků a svátek Purim, to je svátek rodiny, to znamená, přijíždějí Izraelci z celého světa a Židé z celého světa do Izraele. A teďka, že to byl únor a teďka máme nechat otevřený letiště, máme to zavřít, co bude. Vlastně nikdo nevěděl a v té době teda se letiště nezavřelo, protože se říkalo, že to vlastně není takový velký problém. No a vlastně ta korona, co se tak vypadá, že přišla vlastně z New Yorku s těmi židovskými rodinami, které přijeli vlastně slavit teda svátek Purim v Izraeli a vlastně se ta korona rozšířila mezi těma ultraortodoxními, protože to jsou obrovské rodiny, oni byli všichni dohromady a i když se říkalo na začátku, že bychom měli dodržovat nějaké jako vzdálenosti, ale to bylo ještě všechno jako dobrovolné, tak
že jo, oni to nebudou dodržovat. Tak on to taky, tenkrát to nikdo tak moc nedodržoval, protože jsme vlastně nevěděli, co bude. A když se to rozšířilo, tak jaká byla taková, my třeba z České republiky známe, že, nebo vůbec v Evropě, zavřely se hranice, jako my jsme, a myslím, že ten strach, ten daný moment byl oprávněný, že jsme vlastně nevěděli, co se děje, jak to funguje, jak to předcházet vlastně, jaký pravidla dodržovat. Co se dělo v Izraeli vlastně? No, my jsme měli, Izrael začal svážet všechny Izraelce ze světa. Jo, jako my máme takovou tu tendenci, že musíme se chránit jeden druhýho, musíme chránit i svoje lidi, takže oni začali vysílat vlastně letadla, protože Izraelci mají tendenci cestovat, jako pořád někam cestují. Takže v Indii, v Nepálu, v Jižní Americe, tam bylo strašně moc Izraelců na začátku té korony a stát vysílal letadla, aby je převezl zpátky vlastně domů do Izraele. Takže to přijížděly ty letadla a ty lidi měli být v karanténě. Tam se vlastně dohadovalo, jestli můžou být v karanténě doma nebo byly karanténní hotely. A to se pořád mění. Izrael je strašně dynamický, nám tam pořád mění ty příkazy na koronu. Jako pořád. Takže jako člověk letěl z té Indie a teďka nevěděl, jestli bude moct jít domů nebo bude ho čapnout vlastně na tom letišti a odvezou ho do hotelu. A to se pořád tak jako různě měnilo, ale jako byla tendence vlastně svést všechny Izraelce do Izraele a nechat nás vlastně jako doma a budeme čekat, co se bude dít. To byla ta celostátní. No a potom nemocnice dostali teda příkaz, že jako my jako zdravotníci jsme dostali ty ochranné, my jsme měli roušky, neměli jsme respirátory, my jsme dostali jenom roušky a ti, co pracovali na koroně, dostali ty kosmonautské obleky. Jako. A to byl vlastně nejspíše tvůj případ, ty vlastně pracuješ jako zdravotní sestra, jak tady padlo, máš vystudované vlastně i to krizové řízení ve zdravotnictví, tak jaká byla tvoje role jako zaměstnance nemocnice, klidně řekněme, vlastně kde jsi pracovala? Já jsem pracovala v Ichilově, to je jedna z největších nemocnic v Izraeli. A jak říkám, v té první vlně, jako já jsem byla na své transplantaci kostní dřeň, já spíš jsem tak jako zkoumala ty, co se děje, my jsme dostávali zprávy jednak z toho, ty oficiální, no a potom začaly najednou být i ty neoficiální, že jako lidé začali říkat, že ono to asi není zrovna to, co nám říkají oficiálně, tak úplně košer. A vlastně tohle, když jsem začala zjišťovat a vidět a mluvila jsem se svým profesorem z Tel Avivské univerzity, to je Joav Jeskeli, on právě, že mě učil to krizové řízení a on říká, ono tam něco nesedí, prostě ty čísla z toho Londýna, co oni nám říkají, kolik umře a kolik se nakazí a to, co já vidím, prostě tam je prostě nějaký problém, nevíme jaký. Takže jako já jsem v druhé vlně, když přišla, tak jsem jako dobrovolník šla na to oddělení korony, protože já jsem říkala, já to chci vidět. Jo, prostě jako nejenom to jako slyšet, ale prostě já to chci vidět. No a to byl takový šok trošku, protože teda já jsem dostala ten kosmonautský obleček, dostala jsem přesně jako instrukce, jak se to nese v oblíc a vyšla, já jsem byla na příjmu. A Izrael měl, že vlastně všichni korona pozitivní nesměli jít, jako když měli nějaký problém normálnímu doktorovi nebo takhle, oni měli zavolat sanitku a sanitka je svezla do nemocnice. A jako tam je to krizové řízení udělané prostě jako tahle nemocnice je plná, tak to vozí někam jinam. Ono je to všecko elektronické, jako velmi elektronické. Jako my tam vidíme, jako já v nemocnici vidím, která nemocnice má kolik lůžek volných, kde je, na kterém oddělení jak volný. Prostě a ono, takže jako z různých měst do různých měst to takhle se prostě vozí. Ta sanitka to taky ví, jo? Prostě tamhle nemají volno, tamhle se vozí. To je vlastně kvůli tomu, že my jak máme ty teroristické útoky, tak my jsme vlastně zvyklí to všecko dělat strašně rychle. No a mě teda vozili do toho Tel Avivu lidi vlastně z celého Izraele a to byli lidi, kteří jako ono jim nic nebylo. Jako korona je strašná nemoc. Jako opravdu jsou lidi, kteří na to umřeli. Je to pravda, ale mě tam na tom příjmu vozili lidi, prostě já jsem jim vzala tlak, saturaci, teplotu a oni byli fajn. Jako nic. A já říkám, proč jste přijeli? Bolí vás něco? A oni všichni, ne, já jsem pozitivní, tak jako jsem přijel do nemocnice. A říkám, no ale do nemocnice se jezdí, když vás něco bolí, když máte nějaké příznaky, když něco máte. A oni, ne, mě řekli, že jsem pozitivní, tak já jsem přijel. A jako ten strach těch lidí byl opravdu obrovský. A já jsem měla tu výhodu, že jsem byla v tom kosmonautském, takže já jsem nemusela dodržovat ty vzdálenosti, já jsem mi prostě mohla obejmout, chytnout za ruku, sednout si a popovídat si s nimi a říct si, tady máte oximetr, běžte domů, jo, prostě jako... Když budete mít nějaký problém, když tak zavolejte nebo takhle, protože jako potom, když jsem, já jsem v tom kosmonautském byla tak 4-5 hodin a potom druhá část té práce byla, že my jsme byli na telefonu a odpovídali jsme lidem, kteří teda jako nepřijeli do té nemocnice a spíš byli venku a volali, co mají dělat.
A zase to bylo takový to, prostě odpočívejte, jo, dávejte pozor na tohle, když se vám špatně dýchá, nebo když kašlete, no, ale prostě jako nemusíte jet hnedka do té nemocnice. A to bylo období teda jara 2020? To ne, to byla druhá vlna, druhá byla v září. Jo, takže vlna byla v září. Takže to jaro a pak podzim 2020. Trošku, no, my jsme trošku jinak než to Česko. Vy jste ukázkovým národem, vzorem třeba právě pro ten obchodní svět, pro ten technologický svět, ale zároveň tady, kam mířím, zazněl ten strach. Jaká byla atmosféra ve společnosti od toho nástupu covidové situace? To bylo právě že strašně zajímavé. Jako, já žiju v Izraeli přes 10 let, a takže jako jsem tam zažila že jo, rakety a teroristické útoky a takhle. A oni jsou ty Izraelci takový jako klidný. Ona padá raketa a spíš se na to tak člověk dívá, jak to tam sestřelujou. Ona to vypadá docela zajímavě. A jako nějak tak moc jako to neřešej. Většinou to řešejte na turisti. No a teďka jako tenhle strach z toho viru je opravdu neuvěřitelný. Jako pro mě je to nepochopitelný úplně. Jo? Že prostě jako to je úplně jako člověk, jako kdyby se nemuseli bát až do teďka. A tak teďka teda ten strach se nějak tak nastřádal. Jo, prostě je to. Měli jsme asi, to byl před rokem, oni začali padat rakety z Gázy, teda že uprostřed ty korony, a to byly 3 týdny, kdy najednou korona nebyla. A to bylo takový strašný, jako jedna, která bylo takový absurdní, že na televizi vystoupil ministr zdravotnictví a řekl, nemusíte mít zelený pas, abyste šli do krytu. Jo, protože jako oni lidi začali jako, jestli má člověk zelený pas a může do toho krytu, to se začalo řešit, to bylo jako takový to absurdum. To bylo jakoby, to bylo třeba, jak jsou ty vlny vždycky, že nějaká jako kauza nebo nějaká hlavní zpráva, tak to bylo třeba ve veřejnoprávních médiích izraelských. Jo, tak on to řekl, protože jako lidi si tak nebyli jistý, roušku, jako ono, když začne, že jo, siréna v noci, tak člověk nepopadne roušku, jako opravdu to tak prostě jako on tam utíká, že jo, v tom pyžamu a nemá kapřičku, aby tam měl tu roušku, takže zase řekli, není potřeba rouška, když prostě jako, že nás ujistili, že tohle třeba není a já jsem si říkala, to je takový absurdum, že tohle musí říct na televizi, aby ty lidi teda. Ale jako ty 3 týdny, oni ani nějak nemluvili o tom, kolik je pozitivních, nepozitivních, kolik je naočkovaných. To se řešily ty rakety. A potom teda to zase utlo, rakety skončily a zase se nám vrátila korona. My jsme měli Vrbětice. No, vidíte, no. Tak jako. Já jsem, ta druhá část toho dotazu bylo vlastně ty technologie. Zůstaňme prosím ještě na chvilinku u té první fáze, když to tak řeknu, jako toho nástupu viru před celou očkovací strategii jednotlivých států. U nás jako se vyhlásil vlastně v březnu, se vyhlásil jako emergency situation. No. To asi. A to znamená, že vlastně v té chvíli, že jo, jako parlament už neměl takovou moc, to vláda jako nastoupila premiér, to byl ještě Bibi Netanyahu. A v té emergency situation začalo být, že naše telefony můžou být napojeny na tajnou službu. To bylo odhlasované a vlastně to bylo s tím, že ono to zase tam několikrát se to měnilo, ta situace, jak moc můžou být a kdy můžou být a takhle. Ale vlastně to bylo třeba, já když jsem přijela hranice zpátky do Izraele, tak můj telefon mě hnedka hlásil, že jdu do karantény, já jsem šla do karantény a třeba když jsem vylezla jako z domu na svou vlastní zahradu, tak mi telefon hlásil, že jsem teda jako vyšla z domu. Jo, což jako, takže to jsem si v té chvíli říkala, to je takový jako trošku už moc, no ale jako, že jo, ono se to dá tak obejít, tak člověk nechodí s telefonem, jo, což jako. Což bylo takový to, že vlastně jako člověk teda vypnutel telefon a když oni mu řekli, vy jste nereagoval, protože oni taky telefonují, tak třeba řekl, že spal, protože zrovna měl tu koronu, tak byl unavený, tak neodpovídal na telefon. To je taková, jako, to se taky dá takhle. No ale je to takový prostě speciální v té první vlně to bylo, že prostě třeba lidi byli ve vlaku a najednou mi telefon hlásí, vy jste vedle někoho, kdo byl pozitivní na koronu, jdete na 14 dní do karantény. Jo a prostě to bylo takový to, že vlastně člověk nevěděl vlastně. Jako nepřijeli nám třeba, jako kolega nepřijel do práce, protože řekl, hele, telefon mi hlásil, že mám jít do karantény, tak já jdu do karantény. A co znamená jít do karantény? To znamená jít domů, zavřít se doma? Nebo? Tenkrát to bylo 14 dní doma, ale protože v Izraeli, jako, tam jsou, jednak jsou tam obrovské rodiny, takže ono jako nějak někoho, aby měl i pro sebe jako vlastní pokoj, je hrozně těžký. Jo, speciálně ty ultraortodoxní, oni mají 10-12 dětí, tak jako ono nemá každý dítě jako vlastní pokoj. Takže oni se otevřeli korona hotely a byly 2 typy. Byly korona hotely pro ty, co jsou pozitivní,
A ty říkali, že to bylo úplně perfektní, protože vlastně oni neměli, oni tam byli bez masek, byli tam všichni mezi sebou a vlastně jako byli 14 dní hotelu placený teda mnou, jako s daňovým poplatníkem, že oni se tam jako, a prý se tam děli docela zajímavé věci, jako v těch hotelích, prostě. Jo, co měli ty lidi dělat, když tam... Tak když vás tady zadarmo do hotelu, tak... No, on jako kámoš tam právě, že byl, on byl pozitivní jako zdravotní bratr a on říkal, že jako, tak on tam jako, jako zdravotní bratr tak jako trošku fungoval, když jako potřebovali a on říkal, že to bylo nejlepších 14 dní za celou korunu, co měl, že prostě si to tam užíval. No a potom byly korona hotely pro ty, co jsou jako, buď to přijeli ze zahraničí a musí být v karanténě, anebo byli vedle někoho pozitivního a teďka se čeká, jestli se to u nich bude korona. A ze začátku to bylo 14 dní a ty teda museli být na pokoji a museli být zavřený na tom pokoji. A jako nosili jim jako ke dveřím to jídlo, jako, a tam záleželo, že si třeba mohli objednat jídlo, aby to přinesli na recepci a potom z té recepce to kosmonautským jim to tam přinesli. To bylo takový jako složitý, říkám, pořád se to měnilo. Potom to bylo 10 dnů, potom já myslím si, že to bylo 7 dnů, teďka nevím, jestli, myslím si, že už ani korona hotely nejsou, ale prostě bylo to tak, že byly dva typy těch korona hotelů. Když půjdeme teda na té časové ose dál, někdy vlastně na tom přelomu roku 2020 a 2021, tak já to prozradím trošku za tebe. Koukal jsem na tu reportáž, už jsem si ji Martinu pustil. Já jsem byla nadšená, no. Já to byla úplně jiná Martina, tyjo, jako. No, kam míříme všichni z vás, co koukáte na tohle video, nebo ho budete případně po odvysílání šířit, tak možná stojí za to si pustit reportáž, myslím, že je to ze dne 22. ledna 2021, kde si byla pozvaná na Českou televizi do... Myslím, že to bylo taky živé vysílání. Bylo živý, jako bylo venku, protože bylo jako, aby jsme neohrožovali nikoho. A v prime timeu ČT24 v naší krásné veřejnoprávní televizi. A tam si vlastně hovořila o tom, jaká je strategie očkování státu Izrael, jak to probíhá. Jak je... Mohla bys nám to shrnout, jako tehdy to... To byla ta naděje. Vlastně ten, no tu naději, no. To, co hledáme teďka vlastně. No vlastně, že... Prosinci, 19. prosince premiér Izraele Netanyahu se na veřejnoprávní televizi byl očkovaný a od 20. prosince začaly se očkovat ve státu Izrael. Já jsem byla mezi prvníma, kdo se chtěl nechat naočkovat, protože oni řekli, dostaneš dvě dávky, dostaneš zelený pas a můžeš jet. A já jsem strašně chtěla jít za maminkou, tak říkám, no to je výborný. Takže jako jsem se tam hnedka naběhla v nemocnici, dostala jsem tu dávku. Potom jsem se ještě přihlásila, že teda budu očkovat, protože oni hledali, takže člověk jako pracoval normálně své služby v nemocnici a na to měl jako brigádu, že teda bylo v tom očkovacím stanu. Já jsem byla v tom největším v Tel Avivu, to byl obrovský, obrovský stan. A vlastně, že my to teda máme všechno elektronický, tak člověk se přes telefon se přihlásil, že chce to očkování. Ze začátku to byli lidi na 65 let plus ti, co měli cukrovku, měli nějaké zdravotní problémy, plus všichni zdravotníci. A ono to jelo jako na běžícím pásu. To bylo úplně neuvěřitelný zážitek v tom očkovacím stanu. Prostě tam člověk, tam jsme očkovali každých 5 minut. Já jsem viděla novýho člověka. Jo, prostě jako on přišel, já jsem mu vzala jeho kartičku, prolejala do počítače, všechno jsem tam viděla na počítači, dala jsem mu tu injekci, on tam čekal 15 minut a odešel. A vždycky na konci dne nám tam zbylo hodně těch očkovacích látek, protože to, že jo, tenkrát ještě, já už teďka nevím, že nemyslím si, že to musí být v těch minus 70 stupněch. To bylo v těch minus 70, potom se to vyndalo, potom to mohlo být chvilku v ledničce a to bylo přesně určené, kolik času ty malinký ampulky můžou být venku. A vlastně nám toho vždycky zbylo mnohem víc, že jsme toho jako rozmrazili víc, než mělo být potřeba. Takže jako, když my jsme skončili očkovat jako oficiálně v 9 a potom se rozdávali ty, co zbyly. A tam prostě před tím stanem tam stálo obrovské množství lidí. Prosili jako... jo, a oni to strašně... Jako, jo, a já jsem byla strašně ráda, protože jsem říkala, jo, já vám můžu pomoct, vy dostanete tuhle dávku, potom za 3 týdny to bylo. Dostanete druhou dávku, dostanete zelený pas a všecko bude tak, jak bylo, všecko bude fajn. Jo, oni nám řekli, že vlastně ty těžký korona pacienty, že nebudeme je mít, že je i možnost, že se to nebude nakažlivý, jo? Že prostě jako to vypadalo, no to, pardon, že to je odpověď na ty všechny problémy. No pardon, já bych u tohohle se chtěl vlastně zastavit a právě to srovnat jako s člověk, který byl v té praxi, očkoval, bral to zodpovědně a měl důvěru ve vládu, měl důvěru v média. Co bylo komunikováno, jakoby, co bylo v Izraeli komunikováno, že pakliže si nechám, v Čechách se tomu říká tečka, to nevím, jestli víš. Jo, mi má zelený pás. No, no.
A tak vlastně, tak co bylo komunikováno, že ta naděje, jako, co bylo tou naděje? No, jednak tam byla ta zdravotní naděje, že nám, že vlastně, že to pomůže těm pacientům, aby nebyli tak těžce nemocní, to znamená, že se nám nebudou stávat na jipky a takhle, to znamená, že to, ty nemocnice nebudou tak plný, oni teda nikdy nebyli plný. A potom to taky se začalo mluvit, že to vypadá, že vlastně jako ani to člověk tak neroznese, tam byly ty virový nálože, že když se nechá navočkovat, tak má menší virovou nálož, takže to ne, tak nedá, že vlastně ochráním i ty ostatní kolem sebe, když se nechám navočkovat. To bylo taky jedno, co nám tam říkali. No a potom byl ten zelený pas, že vlastně po těch dvou dávkách já dostanu zelený pas a budu moci jezdit do zahraničí, nebudu muset být v karanténě, nebudu se muset testovat, že vlastně ten život bude normální. Jo, a tak se člověk si říká, OK, tak já se nechám navočkovat, jako se nechám na zarděnky a prostě budu mít nějaký papír a je to fajn. A kde byl ten moment, kde se to zlomilo a že jsi řekla, no, tak tady úplně něco říkali a pak u mě to bylo úplně jednoduché, já jsem teda dostala ty dvě. Dostala jsem jako potvrzení, že jsem to od mý nemocnice, že jsem dostala dvě dávky, vyjela jsem za hranici, vyjela jsem do Česka. Tady jsem mluvila na televizi, jak je to bezvadný, že to je skvělý, že to si pusťte ten záznam, to je v archivu ČT24. A přijela jsem do Izraele a čapli mě na letišti a řekla, jdeš do karantény na 14 dní. A říkám, ale já mám ty dvě dávky. A oni, no ale teďka tam je britská mutace, to asi na to nefunguje, 14 dní karanténa. A já říkám, ale já jsem očkovala a říkala všem, že to... A oni, ne, to se všechno změnilo. A v té chvíli jsem si říkala, jako další, co je takový problém. No a vlastně všech 14 dní v karanténě, já jsem teda jako, že jo, začala na těch Zoomech a ještě číst a ty YouTube a prostě jsem se bavila s kámoškama v Jižní Africe a v Kanadě a na Novém Zélandu a prostě říkám, jak to tam vypadá, co se tam děje, tohle. No a v té chvíli teda ze mě vyprchlo tak jako to nadšení z toho zeleného pasu, protože říkám, no tak jako teda to teda taky fakt taky nefunguje. No a potom jsem se vrátila do nemocnice, no a kámoška, co pracovala na covidáru, říká, ty hele, my máme na jipce lidi s dvěma očkováním. A říkám, tak jako že teda ten zelený pas nefunguje, to už jsem teda jako obrečela. No a teďka mi říká, že jako to očkování ani před tou jipkou neochrání. A tak jako jsme o tom mluvili a já jsem na tom napsala na Facebooku a jako do Česka a v Česku mi řekli, že jsem antivax, protože nerozumím statistice, protože vlastně, když jsme tak provočkovaný, tak přece se na té jipce někdo objeví, co tam a je očkovaný. A vy tě vysílali v televizi? No, tak jako já jsem antivax, protože jsem proti těm vax. Já jsem taky korona popírač, protože jsem... Ale jak to, že tě vysílali v televizi? No to bylo předtím ještě, tohle jo. Bylo potom. No jako, no jo, no. A jako já říkám, jako já neříkám, že to jako ta vakcína nefunguje, já nevím, ale jako je trošku problém, protože tady máme teďka na jipce lidi, co mají dvě očkování a jsou tady s koronou. Tak prostě jenom se prostě podívat na to, že možná je něco tady nefunguje. A neříkat těm lidem, že když dostanou ty dvě dávky, že teda nedostanou koronu, protože já je vidím, oni ji dostanou. A tohle, no to bylo už přes dubnu. A prostě jako furt se tady, jak jsem sledovala ty české média, tak tady pořád se říkalo vlastně, že jako ne. A ty jsi vlastně teďka zmiňovala několik těch věcí, které ti neseděly. A já se přiznám a omlouvám se všem divákům, který koukáte třeba na videa s rozhovory s Inovace republiky, že se na to ptám, ale je to vědomý dotaz, protože vlastně to byl i důvod toho, proč jsme se začali bavit s českými odborníky a začali jsme točit tyhle videorozhovory, jako točíme teď živě. A ten dotaz je, jaký je tvůj názor na to, že když někdo má teda tečku v Čechách, tak že je vlastně bezinfekční. Že no to je blbost. Ty jsi dělala vlastně i v tu chvíli, ne, to klidně řekni, jak to cítíš, to no jako, potřebujeme jako skutečnost. Říkám, my jsme tomu, ještě v tom lednu se to mohlo předpokládat, že to takhle, v tom minulém lednu, když se očkoval, že by to takhle mohlo být. Jo, a oni říkají 94%, 93%, potom to šlo na 80% a chvilku. No ale jako to není pravda, my máme teďka v Izraeli na jipce lidi se čtyřma tečkama. No tak jako... A dobře, já u téhle otázky zůstanu záměrně, protože to fakt důležitý pro všechny očkovaný, neočkovaný občany, to je úplně jedno. My nedemonstrujeme proti očkování. To tady záměrně jako tvůrce těch rozhovorů zopaku. Nedemonstrujeme těmito rozhovory proti očkování. Ale já se ptám, co se dělo, pakliže vědomně či nevědomně, to nechci vůbec soudit, vystupovaly jednotlivé vlády, že v Čechách to byla stejná tato situace. No. A říkali, naočkujte se, jste bezinfekční. Takže já jsem šel, moje dítě tady sedí, nedej bože, nechci se rouhat, Leny.
by něco mělo, vyležel by v nemocnici s něčím vážným. A já bych pod rouškou informací veřejnoprávních tam šel mezi pacienty. Dětské, naše spoluobčiny. Já nemám babičku, dědu, jo, jako, tak bych tam šel za nima třeba, když si to tak představím. Tak jak to vidíš ty z toho izraelského příběhu? Ale ono to, jako my jako zdravotníci jsme chodili navočkovaný s tím, že vlastně my jsme teda jako nikomu už nemůžeme ublížit. Jo, protože jako dovočkování, já jsem byla testovaná každý týden. Jako zdravotník Izraeli, já jsem každý týden musela mít PCR, abych mohla pracovat. A my jsme jako všichni, kdo měl pozitivní PCR, tak jako šel do karantény. To znám, a jakmile jsem dostala tu tečku, tak teda i když jsem byla v karanténě, když jsem se vrátila z toho Česka, tak potom, že jsem měla to k očkování, tak jako oni mě už netestovali. Já jsem vlastně od února minulého roku nebyla testovaná. Jo, to znamená, že já jsem chodila mezi pacienty s tím, že vlastně jako já jim nemůžu dát koronu, protože jako já jsem absolutně fajn, protože já mám ty dvě tečky. No a teďka se vidí, že vlastně ono to nebylo tak úplně pravda. Jako moje kolegyně, co se nenechala naočkovat, tak ta se musela chodit na testy každý druhý den. A to si pracovala na jakém oddělení? Já jsem byla na transplantaci kostní dřeně. To znamená, že jako moji pacienti, že jo, neutropení, oni jsou hodně náchylní na, oni jsou náchylní na jakékoliv virus, bakterie, jo, všechno. Když se podíváme na tu očkovací strategii, a teďka vynecháme jako to dobře, špatně, ale ty máš zkušenosti vlastně s krizovým řízením ve zdravotnictví, tak že prostě byly nějaký plány. V Čechách se to taky prožívalo. Ty jsi třeba vakcínu dostala kdy přesně? Já jsem dostala 20. prosince. Jo, tak u nás myslím, že premiér, tehdejší premiér, dostal 26.12.2020. No, byla jsem před něm. Nechceš dělat premiérku? Já umím moc jazyků na to být tady v té vládě. Kolik už jazyků? 4. A jaký? Hebrejský? Jo? Hebrejský, anglicky, ruský a česky. No. Rozumím německy, ale nemluvím. Tak to bys byla ideální, ne? Ne, to právě ne. Ne, to se stane. Martino, jo, teď jsem zapomněl, těch otázek mám hrozně moc v hlavě. Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, ale vím. Řízení. Ne, no, ono... Dobrý, ta očkovací strategie, jo, tak se takhle jako probudila, protože ty jsi nám v České republice taky prezentoval, že to je bezvadný, jak to tam frčí. Bylo to bezvadný a frčelo to. Jo? A, jako, a teď já to nechci snižovat, protože izraelský stát je v mnoha věcech opravdu jako zajímavým národem, technologicky a tak. Ale tomuhle přestávám rozumět. A teď se ptám, jak teda probíhala ta očkovací strategie od toho ledna, února 2021 doteď? Nebo jakoby v těch dalších měsících? No, prostě. My jsme ta, že to se naočkovali, já mám pocit, tak nějak 5 milionů během těch... Já vím, že bylo 250 000 naočkovaných za týden. A jako ono to jelo, jako ono to opravdu jede, jako tam zase, když oni něco dělají, tak se to dělá pořádně. A pořádně. A vlastně těma prvníma dvěma dávkama se naočkovalo 80% a víc lidí, kteří jako byli na 60 let, jo, jako hnedka na začátku. Tím mladší potom jako, tam to bylo taková ta otázka, no a potom byly, že jo, děti, se naočkovali se děti, protože to ještě nebyla žádná vakcína na děti a takhle. A jenom rychle dotaz, protože mě to zajímá, protože tady o očkování dětí se nemluvilo. My jsme dneska tady na tom tiskovém setkání otevřeli nějakou výzvu, která je i v hebrejštině a v dalších jazycích. Ale co říkali média třeba v tenhle moment, o kterém vyprávíš o očkování dětí, jako plošně, nemyslím nějaký alternativ. Média, oficiální média byly až donedávna pro, že to je vlastně jako, že jednak, že to zabrání tomu PIMS u těch dětí, tomu dlouhému covidu, a že vlastně to dítě nebude tak nakažlivý na tu babičku a dědečka. I když jako vlastně se vědělo, že to je, prostě to bylo takový to, ono to pomůže té babičce a dědečkovi, když se to dítě naočkuje a nebude mít dlouhý covid. A prostě tohle byl pořád ta zpráva v těch médiích, i když se vědělo, že už to vlastně není pravda. Jako člověk, jako i ty, co to viděli, to věděli, že to není pravda. Ale to potom se na to nabalila ještě ta třetí dávka, protože my už máme, že jo, 4 miliony s tou třetí dávkou. Když se budeme držet jako zase krizová komunikace plus tvůj pohled odborný v tom zdravotnictví, tím, že jsi tam vyloženě byla v těch stanech a tak dále, očkovacích,
Tak jak ti to sedělo s tím, co se děje a s tím, co se vlastně teda prezentuje v médiích? Nebo takhle, tady třeba se říkalo první, druhá dávka, o třetí se vlastně v jedno období, nevím, jestli se nepletu, se vlastně nemluvilo. Ne. A pak najednou třetí a teď, jo, jak to bylo v Izraeli? Nebo je? No ono, vlastně jako když se dali ty dvě dávky, tak potom jako to trošku kleslo ten počet těch pozitivních a to byla jako vlastně výhra toho očkování. Potom začal se mluvit o tom, ale v té stejné době se začal mluvit o očkování dětí, protože Izrael má strašně moc dětí. To znamená, my jsme byli naočkovaní jako nějak tak na 70%, protože my jsme nemohli mít víc, protože my jsme měli ty děti. Jo, jako ono, v téhle chvíli Česko je 63% naočkovaný a Izrael 65%. Jako my nemáme tolik víc naočkovaných, ale my máme ty děti, které nás jako teda podle té televize stahují dolů, protože nejsou naočkovaní. Jo, protože jako k poměru toho obyvatelstva. No ono začalo, to bylo kolem tak května, června, když začal být ten zelený pas hodně vyžadovaný, tak začala hlavně na sociálních médiích takový jako odpor proti tomu povinnému očkování. Ne zase proti očkování, ale proti povinnému očkování, proti zelenému pasu, proti tomu, že to nedává smysl. Že když ten člověk se naočkuje, tak dostane zelený pas. A teďka vlastně může si dělat všecko, jako, tak jako do fitka může jít, do restaurace. A ten člověk, co se nenaočkuje, musí dělat testy, aby tam mohl jít. Tak vlastně ten nenaočkovaný je bezpečnější než ten s tou tečkou. Ale to se prostě jako nesmělo říkat, nebo se to říkalo tak jako vlastně na těch sociálních médiích, na takových platformách. A já právě jsem se tam dostala kvůli těm svým profesorům z univerzity, že prostě jako já je znám, já jsem s nima studovala, já jsem s nimi o tom mluvila, o tom krizovém řízení. A jako já jsem věděla, že oni. Já jsem si vážila toho jejich názoru. To znamená, že jako když on mi řekl, je to takhle, tak jako, jo, prostě člověk si řekne, jo, to, co on říká, dává větší smysl, než to, co slyším v televizi. Jo, potom jako člověk taky viděl v tom Izraeli, my máme, že jo, Nobelovy vítěze za medicínu, za všecko možný. A tyhle oni na Twitteru něco řekli a ministerstvo zdravotnictví řekne, no ty se mýlí, ty tomu nerozumí. A teďka člověk se podívá ten z toho ministerstva zdravotnictví, jako on teda vystudoval třeba ekonomiku, jako asi je chytrej, no ale tak tomu zdravotnictví přece jenom ten Nobelův vítěz by tomu měl rozumět trošičku víc, jako by tak člověk doufal, nebo prostě to bylo, nebylo ani tak, že by ten z toho ministerstva se ho zeptal, co si, nebo mu řekl, v tomhle se mýlíte. To prostě bylo, on ho teda odseknul a on z toho Twitteru zmizel. A člověk ho potom našel na Telegramu a potom na těch ostatních platformách. A prostě to je myslím, ten problém s tím krizovým řízením. No ale v tom Izraeli ještě bylo, že vlastně ta třetí dávka, to začalo, že červenec, srpen, tak jako lidi ještě tak jako, já bych řekla, oni tak ještě drželi. Oni řekli, OK, tak mi dej ještě tu třetí dávku. Já to prostě vydržím, už jsem to vydržel tak dlouho. Prostě jako člověk, taková ta korona únava. Prostě jo, tak. No ale v té stejné době, kdy se začala dávat ta třetí dávka, se začalo očkování dětí. A já si myslím, že toto zlomilo. To bylo prostě vidět, oni začaly být i demonstrace, jako velký demonstrace v Tel Avivu, že na televizi to neuvidíte, ale jako já jsem tam prostě šla a tam byli očkovaní zdravotníci, já jsem je znala, to bylo jako je, ahoj, jak se, prostě všichni byli očkovaní, měli zelený pasy a říkali, ne, já svoje děti nenechám naočkovat. A to prostě bylo takový, a oni tam i vystupovali, mluvili a čím dál tím, tam bylo víc jako lidí, i ti doktoři, pediatři vlastně. Tam je jedna báječná doktorka onkologie, Raja Leibovic, ona vystupuje prostě každou sobotu na náměstí a prostě říká, mluví o tom očkování, mluví o svých pacientech, mluví prostě o tom, a to je úplně nádherný to prostě poslouchat, jo, jak ona to tak logicky vysvětluje, jo, co se má dělat, co se nemá dělat, jak, na co se máme podívat. Jo. A ona bere i otázky jako z toho publika a ona je neodsekne, ona prostě odpoví, i když někdo jako odporuje, tak prostě jako ona je schopná dialogu. A to právě, že tam ten dialog tam chybí, ten prostě všude chybí. My tady taky máme odborníky, profesory, no, lidi, kteří donedávna byli na perfektní to poslouchá. Na titulních stránkách i lifestyleových časopisů, který vidíme v trafikách. Ale já záměrně udělám otázku, znáš někoho třeba z ministerstva zdravotnictví, který tady promlouval do médií v Čechách? V Čechách, ne. Nějaký jedno jméno ministra třeba? Jo, pana Vojtěcha, to jsem slyšela. Pane Vojtěcha jsem slyšela, když on říká, že ten naočkovaný nebude infekční. Já jsem tam řovala s tou Izraela, ale já tady mám na té jibce infekční.
Jo, to si pamatuju. Ale jiný jména třeba se ti vybaví? Já vím, že se tady, tam to tady střídalo trošku, ty ministři, no. Že se pan Vojtěch tam byl dokonce dvakrát, to si pamatuju taky. Jo, ale jinak nemáš přehled vlastně. Jako nemám takhle nějak moc. Já ti jenom chci dát za pravdu, že ten izraelský příběh, a to myslím, že tady potvrdí všichni kolegové, je dost podobný v tomhle, že když tady vystoupí jako jiný názor, podložený názor s datama a na YouTube tady na kanále Inovace republiky, tak jo, mnoho z těch rozhovorů je. No, profesor Beran. Profesor Beran, jo, Pirk. Hanna Zelená, profesor Pirk, velký sportovec. Mimochodem to mě teď dostal před olympiádu a vlastně jsme takový ty, že jo, jako sportuje hodně jako český národ. Ale neočkovaný člověk nemůže jet jizerskou 50 příští víkend. Tak by tam mohl rozníst tu koronu. Já nevím, pan, jo, prostě to je fakt zajímavý. Jako. Ale ne, já jdu zpátky k tomu dotazu. Jakoby toho segregace? Vlastně té dehonestace a té segregace. Ty ses jakoby takzvaně jakoby probudila, že jo, začala vnímat, co se děje. A jak to jako fungovalo s těmahle velkýma jména, ty jsi mi poslal nějaký odkaz, já neumím hebrejsky, já to neumím přečíst, jo, ale ty jsi mi poslal nějaký web, tam jsou nějaké jako významné osobnosti, které vlastně se taky probudily a říkají, hele, neblbněte. No, hodně lidí třeba bylo i ze začátku, jako byl takový skeptický, co se děje, ale prostě jako nechtěli vystupovat, protože říkají, třeba tady tato, jedna paní doktorka říká, já jsem léčila svoje pacienty, já jsem se do té korony nemíchala, to prostě není můj obor, mě to bylo ne jedno, ale prostě jako já jsem potřebovala léčit svoje pacienty a nechtěla jsem vystupovat v médiích, no ale teďka, když chtějí očkovat moje děti, tak prostě už vidím, že musím vystoupit. Ono jako v Izraeli tam bylo několik doktorů, kteří měli problémy jako s ministerstvem, že jim chtěli vzít licenci, potom je popotahovali, ale ne, že řekli něco kvůli očkování, to vždycky bylo, o, vy třeba neplatíte daně, nebo prostě jako takový jako z vedlejšího najednou se tam objevilo. Jako můj profesor z univerzity, to bylo tak, no, bylo až směšný, prostě on dal na ministerstvo zdravotnictví řeklo, že vlastně jako po těch vedlejších účincích toho očkování, že vlastně byly jenom dva problémy se srdcem. To jako vydalo, že vlastně jako, že to je bezpečná vakcína. A on dal jenom na svůj Facebook a jako opravdu to znělo strašně nevinně a jako normálním tomhle. To je zajímavé, že ty dva případy byly v mý ordinaci. Co dělám špatně, abych se na to měla, jako měl bych se podívat, proč zrovna ty dva případy jsou u mě. Třeba jsem něco udělal špatně. A on to jako, to mi bylo ani ironicky, to prostě bylo, to je divný. A teďka se mu tam začalo jako takhle psát lidi, no jako doktoři, no u mě byl jeden, u mě byl dva a teďka jako najednou, tak jako kde jsou teda jako zapsaný teda u toho ministerstva, jak to, že tam zmizeli jako z těch nějakých záznamů. A vlastně tam se začalo potom zjišťovat, jak se vlastně ty vedlejší účinky toho očkování zapisuje v tom ministerstvu, což by v tom Izraeli, který je tak elektronický, neměl být vůbec problém. Jo, jako to by neměl být problém. Já jsem po první dávce dostala okamžitě jako formulář, který jsem měla vyplnit na telefonu. Jo, co mi je, co mi není. A to mi chodilo každý nějak 2-3 dny, jako jak se cítím a měřit si teplotu. A tam jsem mohla i psát, kdybych měla nějaký vedlejší účinky nebo takhle. Ale ono to zmizelo po té první dávce. Martino, než půjdeme dál v dotazech, tak já záměrně zopakuju jeden dotaz. Zkušenosti s krizovým řízení v zdravotnictví. Takže tady, co popisujeme, ty postupy, papírem a tak dál. Kde se učila, kdo tě učil? Ještě pojďme tohle znova jenom teď říct. No já jsem to dělala, že jo, před koronou, v roce 2011, to bylo takový klid, my jsme vlastně dělali, no my jsme dělali biologické zbraně, biologickou válku, jsme čekali, že bude mít Izrael takovýhle. No ale základem toho bylo, že jo, biologická válka, to není zase tak moc jiný než třeba pandémie nebo takhle. A vlastně tam se jako, co nás učili, tak to vlastně nebylo to, co vidíme takhle. Jako ze začátku, úplně na začátku, když nastoupila ta korona, že se všechno zavřelo a teďka se čekalo, co bude. To tak ještě člověk chápal, prostě nevíme, čemu čelíme, nevíme, že jo, ty čísla byly, že umře každý 10. člověk, každý 20. člověk, že se to nakazí a prostě, takže se to zavřelo a teďka se čekalo, co bude. No ale když se vlastně potom víme, že se problém jsou vlastně, že se může nakazit celá ta populace, ale do nemocnice se dostanou ti, co jsou starší, co mají ty další nemoci a takovýhle, a že ty mladší a tak ti zdraví, že nemají takový problém, tak vlastně, že proč je máme držet doma, proč máme dělat lockdown, proč máme dávat roušky, proč máme, to tam nikde v žádném tom manuálu na to krizové řízení jako není.
A kdo tě učil? Kde jsi učil? Jako já jsem to dělala na Univerzita v Tel Aviv, to je Emergency and Disaster Management program pod Master of Public Health, jako to je magistr veřejného zdravotnictví. A to jako, je, jako tam nám přednášeli jako bývalí z armády, jo, jako vysloužili, oni jsou mladí, jako 40 let, 45, prostě co přišli z armády, měli jako tady v tomhle zkušenosti, jak prostě reagovat na to, jak jo, z libanonských válek a tady tohle, jak prostě převážet obyvatelstvo, když je nějaké nebezpečí, co se s tím má dělat, jak prostě zabránit tomu, aby nevznikla panika. Jo, my jsme se třeba učili, jak mluvit s lidma, aby nebyla panika. No to, co člověk slyší ty dva roky v televizi, to je, aby vznikla panika. Tam prostě jako vlastně jediný, já jsem poslouchala toho švédského epidemiologa na televizi a to je vlastně jeden z mála, který prostě mluvil hnedka od začátku, prostě jo, máme tady problém, ale my jsme na to připraveni, všechno bude fajn, choďte ven, on právě říkal, choďte do přírody, dejte čerstvý vzduch a tady tohle, no a všude jinde na světě řekli, zavřete se doma a čekejte, co bude. A prostě takže všichni byli doma, zavřeli se, čekali, co bude, no a ta panika vlastně jenom nabíhala. Tady jenom si dovolím takový vsuvku, nechci, aby to vyznělo jako nějaký promo dalších věcí, ale o tomhle hovoří v jednom z rozhovorů pan Karel Drbal na kanálu Inovace republiky, kde popisuje právě vztah švédského epidemiologa vlády a médií, že to vlastně bylo v souladu, že hledali tu kontinuitu a tu společnou cestu v nějakém dialogu. Takže doporučuji tohle video. Segregace a vůbec to, co se děje kolem těch dětí. Protože ty jsi zmiňovala protesty, izraelský národ je bohatý národ, vlastně po všech stránkách, vůbec to území je posvátným území pro celé lidstvo v podstatě, nejenom pro jeden národ. Tak co se tam teďka vlastně, co tam blbne? Jako, já vím, na co blbne! No my máme 50% dětí nad 12 let, oni mají třetí dávku. Jo, jako... A my máme, my vlastně očkujeme od 5 do 12 let. A co se děje ohledně segregace? Co se děje teď ve společnosti? Co jako se tam ohledně děje? Segregace, ono to je, jednak je tam to, že člověk vidí, že se lidi bojejí jeden druhýho. To je jednak kvůli tomu, když třeba člověk nemá roušku, oni i lidi nosí venku roušku, což není povinný, ale nosí i venku roušky, jako člověk to hodně vidí. A tak jako obcházejí ty lidi, co nemají tu roušku, a je jich hodně. Jako tady v Česku, jako, jak říkám, já jsem jela v metru bez roušky, omlouvám se, a jako nikdo se ode mě neodtahoval takhle, jako i se na mě lidi usmáli. Jo, tak tam je to jako takový spíš, jako člověk se opravdu bojí. No a potom ta segregace, já jsem ti říkala, no, na těch protestech v Tel Avivu tam chodí jedna babička. Jako já jsem si s ní povídala, taková úžasná babička, ona je z Belgie, teda původem židovka. A ona prošla jako, že jo, Osvětimí. A ona má i to číslo, všecko, jako opravdu autentická babička. A ona má takový velký plakát a tam má napsáno, jako dítě jsem byla v těch laboratořích Mengeleho a nechci, aby moje děti byly v laboratořích Pfizeru. A člověk, když to vidí, tak jako, že jo, slyšíme z těch zpráv, nemůžeme jako ten holokaust dávat, jako srovnávat s tím, co se děje dneska. To prostě nejde, to jako my znevažujeme ty všechny oběti. A já jsem se s ní právě že o tom bavila, protože říkám, jak ona prostě jako, jestli to vidí takhle. A ona mi právě řekla, takový úsměv, ona říká, no víte, já když jsem byla malá, já nemohla chodit plavat, já nemohla chodit do školy, já nemohla chodit do kina. A teďka mi přes 90, já nemůžu jít plavat, já nemůžu jít do školy, já nemůžu jít do kina. A teďka se jako, a potom řekla tu větu, jako ona říká, a můžete mi zaručit, že zítra mi ten vlak zase někam neodveze. A jako člověk strašně doufá, že prostě, že to je přehnaný a že to vlastně jako, no ale jako, já jsem jí nemohla říct, že jako, jo, já vám to zaručuju, tohle, jo, prostě, a na těch protestech tam je hodně takhle těch starších lidí, co tím prošli, jo, tím holokaustem, my tam jich máme hodně v tom Izraeli. A oni říkají, no ono to nezačalo tím, že by nás zabíjeli. Ono to začalo tím, že my jsme byli někdo jiný, že my jsme byli ty špinaví, my jsme byli ti nečistí, my jsme byli ty, co měli, teda tam my jsme měli něco, co jsme museli ukazovat, nebo jsme měli naši ty, tady je to tak, že vy teda to ukazujete, že vy jste ty správný, no ale jako, ono to vypadá docela stejně. A takhle to začalo, a takhle začal ten strach, takhle začal ten, že můj soused se mnou přestal bavit, protože se mě bál.
A je jedno, jestli se mě bál, protože aby nebyl v problému jako s policajtama nebo takhle, nebo že se bál, že já bych mu dal nějaký ten virus nebo takhle. No ale prostě jako, když člověk nemůže jít normálně do hospody se svým sousedem, protože on nemá ten správný papír, no tak ono potom to vznikne, ta segregace, ta... My tady už 24, já teď nevím, jaký jsou aktuální věci v médiích, ale tady vlastně český parlament jedná o pandemickém zákonu. Já se přiznám, nejsem právník, jsem vlastně obyčejný občan, ani jsem nečetl ten pandemický zákon. Ale on vlastně těmi principy toho, co tam je, vymahatelnost práva, digitální vlastně jako systém komunikace s občany, vlastně nevyžádané komunikace. To znamená vlastně nějaký spamování. To dostáváte. To dostáváte. Tak vlastně to se teď schvaluje. Jo? Já ani si nechci připouštět, že ten model je takhle izraelský nebo jakoby rakouský, nebo to je jedno. Ale co to tam jako začalo způsobovat právě, a držme se třeba těch dětí, protože dneska i tohle ten kruh, který je otevřený i pro další profese, pro novináře, pro lidi, kteří chtějí naslouchat a chtějí se bavit, co dál. Tak co se tam jakoby děje, proč najednou demonstrují lidi kvůli těm dětem, jak je to s tu segregací, nebo co se tam děje? Jednak ty děti, oni jsou pořád jako v tom lockdown, oni jsou pořád jako v izolaci, prostě tam Izrael to udělal tak, že vlastně, zase ono se to pořád mění, ale byla doba, že když bylo ve třídě nad 70% dětí naočkovaných, tak ti naočkovaní mohli pokračovat ve výuce, když se objevil někdo pozitivní a jenom ty nenaočkovaní byli doma. A když byl pod 70%, tak všichni šli domů do izolace. To znamená, že to udělal strašný tlak na ty rodiče, protože že se vědělo, no, tak tamhle ten není naočkovaný, tak kvůli němu moje dítě musí být doma. Jo, a vlastně jako, a i ty děti se začaly jako šikanovat, jo, prostě jako já kvůli tobě nemůžu jít do baletu, protože ty nejseš naočkovaný a já musím do karantény. Prostě jako to bylo jako hrozný. Jako to mám teď s tou jizerskou 50. No právě. Nebo, že tam nemůžu bydlet v penzionu, když oni jsou tohle a toto. No, nejsem a proti očkování, no, ale tam jsou ty vrstvy strachu. Co kdybych udělal problém tomu, kdo nás ubytuje? Co kdyby to chyt ten kámoš, co tam s náma má? Co kdyby... Jo, takže vlastně on to není jeden strach, ne, ono to je sled strachu. My jsme vyšli z toho strachu, já to dám babičce, dědečkovi, když budu mít tu koronu, což bylo na začátku, že já vlastně, takže já se chráním, abych neudělal to někomu jinému. Do toho, že já se musím naočkovat, aby tamhle ten jeho dítě mohlo jít do baletu. Jo, prostě jako začalo takový jako opravdu absurdní. No a jako ministryně školství v Izraeli, ona je opravdu úžasná. Já ji mám hrozně ráda. Už od začátku korony ona se snažila, aby byly otevřený fitka, protože ona říká, my potřebujeme ty lidi, aby byli jako fit, ne, aby seděli doma a prostě byla taková rozumná. Tak ona teďka se za ty děti strašně pere. Jo, jako ona za začátku... A stále je členkou vlády teda. Ona je členkou vlády, což je takový zajímavý. Ona měla i jako, že se báli, že jako spíš, že jako nebude, jako bude, jako že o život se jí tak jednu chvíli báli, a to bude jenom chvilinku. A ona právě, že taky, ona se snažila jako najít, jak ty děti udržet ve škole. Takže ona rozjela i třeba, že se dělaly ty antibodies, ty protilátky. Mhm. Že jako ona řekla, tak my ty děti, teda s Fiskou máme protilátky a dítě, co má protilátku, dostane zelený pas a může normálně chodit do školy. Jo, jako prostě se snažili třeba jako teda to teda obejít nějak to očkování. Jak obejít, to by mělo. No, já nevím, selským rozumím, to je ten koncept. To ne? Jo, ale jako ty protilátky nejsou uznávaný, že jo? Jako, vy musíte mít jako pozitivní PCR test a potom máte buď to ten zelený pas na 6 měsíců, na 5, na 3, to se taky furt mění, ale musíte mít pozitivní PCR test, ne protilátky. To znamená, že ona se, protože jako, že jo, ty děti, ono, když mu teče z nosu, tak se nedělá furt PCR test. Takže vlastně ona snažila se tím PCR testem a ono bylo v té chvíli, bylo asi 30% dětí v té ultraortodoxní komunitě, kde se teda očekávalo, že to bude tak nejvíc promořených, bylo, že mají ty protilátky. Jo, a že v životě nebyli na PCR test, v životě ani netušili, že něco mají, takže to bylo 30% mělo tohle, potom se dali ty, co měli PCR test a ono jich, jako se to potom nastřádalo, že by jich vlastně bylo hodně těch, co by mohli mít ty zelený pasy. No a potom to nějak jako vyšumělo a zrušilo se to. Prostě to zmizelo tady, tato iniciativa. Takže teďka v Izraeli vlastně děti dělali každý týden dva testy, aby mohli jít do školy, no a prostě furt byli doma. Jo, jako my mám vlastně dva roky ty v Izraeli, který má být tak že vzdělané je tohle, ty děti jsou doma. A je tam obrovská deprese,
jsou tam sebevraždy u dětí. Jako to stouplo strašným způsobem. Deprese, sebevraždy, poruchy výživy, jako bulimie a tady tohle všecko. Prostě jako ty čísla jsou strašný. A to právě, že vystupují ty psychiatři a psychologové na těch protestech a oni říkají, my nemáme místo, kam dát tyhle děti, které nás volají o pomoc, protože jako já prostě nemám už ani volno ve své praxi. A to se tam nevidělo. My teda... Myslím, že v rámci Evropy jsme měli taky, v rámci Evropské unie, jsme měli taky dlouho zavřené školy. Asi ne takhle brutálně jako Izrael, naštěstí. Ale... Taky už vám to stoupá, no? Ano. Ale ta segregace dětí, jak to probíhá vlastně na školách? Nechávají vlastně... Jsou tam jako rozdíly, nebo jak tohle tam? To záleží na učitelích, záleží to na škole, záleží to prostě jako... Jako, že jo, ty ultraortodoxní, oni jsou takový trošku jako stát ve státu a oni teda, ten stát jim něco nařídí a oni si tak jako trošku tak jako dělají, co tam chtějí. Jo, jako oni jsou tak jako trošku, i ty masky, i to, že jo, ze začátku Izrael kvůli tomu, že my musíme mít 10 lidí na modlitbu, tak my se měli vždycky, může být 10 lidí maximum. Jo, prostě to nikdy nekleslo, my jsme nemohli jít po těch 10, protože bez toho by nemohly být modlitby. A jako takže jako to taky bylo. Takže jako tam na těch školách, ale oni se pořád učí tak nějak dohromady a oni jako na to docela kašlou. Jako tam jako oni si tam tak dělají jako hodně co chtějí a oni jsou fajn. Ale jak to funguje plošně? Jakoby nedělají se rozdíly mezi dětma nebo ty se zúčastnila i těch protestů? Nebo já se zeptám jinak. Ty jsme poslali nějaký video, autentický video z Izraele. Jo, jak je tam stříkali tou vodou. S vodníma dělama a tak dále, asi na ty babičky teda i. A tak, no já vím, co chci říct, ale prostě mi to připadá celý šílený, o čem se tady bavíme vlastně vůbec, jo. To je jako fakt je úplně celý jako absurdní. No hele, jestli vyděláte pandemický zákon, když už teda ta pandemie už není, tak ono je to takový, jako já bych začala... Jako proč? To se zeptám asi za pár minut. Ale dobře, jsou tam teďka lidi, kteří demonstrovali nebo demonstrujou. Co je dostalo na tu ulici? Protože my jsme opožděnější ty Češi, jo? Většinou ne, to, máte... to očkování... No, ale dívejte se, co výhoda, vy tam jako... máte a zastavte to, no. No, a co to je, to právě, jakoby, že jako ty děti co ty lidi dostalo na ulici? Takhle, ještě to řeknu jinak. Ty jsi i 15 let žila v Kanadě, že jo? Mm. Takže ty sleduješ teďka ty protesty, které jsi tam prožila. Ty jsi prožila ten Izrael, teďka jsi napojená na tu Kanadu, co se tam děje? My jsme tady taky máme snahu jezdit po republice, jak zmatený včelky. Přijďte do Prahy 5. 2. sobotu. Takže... Jako co ty lidi dostalo na ulici v tom Izraeli nebo Kanadě? No ty děti, že ono to očkování, ono je to povinný potom. Jo, když se to schválilo, tak od 12 let začalo být jako... Izrael je to povinný? No, pro děti. Nebo ten tlak? Ono to není vlastně povinný pro nikoho. Ale když si nemůžete jít třeba, když byl ten zelený pas, teďka zase, ono se to všechno mění a ono to už ustává, ale v té největší tyhle, to bylo, já potřeba zelený pas, abych si mohla jít nakoupit. Jo, to dítě potřebuje zelený pas, jak říkám, když ono jde do školy, nemá zelený pas, teďka tam bude někdo pozitivní, ono jde zpátky domů a vlastně všichni ostatní se učej a ono je doma. A oni ty Zoomy přestali tak jako trošku fungovat. Ze začátku byly, ty Zoomy byly dobrý, no ale ne každý učitel to umí, ne každý dítě má počítač. Ono, když máte 10 dětí, ono je to hodně počítačů. Jo, jako třeba jenom tady z téhle, jo, moje kamarádka má 8 dětí, no ona, když ty děti všichni byly na tom jednom Zoomu, tak to bylo 8 počítačů a 8 místností, protože nemůžou být v jedné místnosti a mluvit tam s učitelem. No to jako normální člověk nemá. Já se zeptám úplně selským rozumem. Ty v Izraeli máš neočkovaný přátelé, jak jste spolu komunikovali, nebo jak jste spolu soužili? Tak jako my jsme chodili do východního Jeruzaléma a přecházeli jsme hranici do Betléma, což jako Izraelec já nesmím, protože tam jako ty zelený pas jako to tam neřeší. Jo, jako to je právě ta absurdita, že jako v Palestině oni tak testování, očkování, masky, to tam tak moc neřeší. Jsou vlastně vedle nás, to znamená stejná populace, stejné jídlo, stejný podneví, všecko stejný. My teda máme mnohem lepší nemocnice, my tam dostáváme ty pacienty, ale oni tam jsou v pořádku, jako v té Palestině, jo? Jako když se podíváte na tu Betlem, Ramala a potom i na tu Gázu. Oni tam jako, jo, jak se nám říkalo, když nebudete testovat, tak tady prostě bude tolik těch pozitivních, že budou ty mrazáky na ulici. Člověk by si všiml, kdyby byl mrazák v Betlémě, on tam není.
Jo, a my jsme tam prostě chodili normálně si do restaurace a jako by jsme... No teďka budu mít problém v Izraeli, já jsem procházela prostě hranice do Betléma a prostě jsme šli do restaurace normálně a jako tam to nikdo neřeší. Ano, ale když jste... Děkuju moc za tuhle otevřenost a za tvoji odvahu a vůbec za celý tenhle rozhovor. A radost z toho nemám. No ne, ale jako... Ale když jste byli na té straně tvýho domova, druhýho domova nebo prvního domova, tam jste jako žili jak teda, nebo jak, nám schválí pandemický zákon, oni říkají, že všechno OK, všechno demokracie. On si na to opravdu člověk zvykne. Jo, jako já, jak říkám, já jsem přijela do Česka, jsem furt měla telefon v ruce. Jo, a moje maminka, proč máš ten telefon? Já říkám, no musím ukazovat ten zelený pas. Ale jako prostě člověk si, no a jako kámo, když potřeba koupit třeba bundu, tak on mi napsal, on nemá zelený pas a já jsem šla se svým zeleným pasem koupit bundu, ještě jsem tam jako, že jsem ho dala na FaceTime a říkám mu, tak chceš tohle nebo tohle a já prostě jako jsem to koupila. On to bylo jednodušší, než jako on si můžou nakoupit přes internet, ale to, že to trvá nebo takhle, tohle bylo jednodušší. Jo, a nebo když jsme třeba někam šli s kámošem, tak jako já jsem s tím zeleným pasem skočila pro kafe a přinesla jsem nám kafe. A s potravinama, když teda říkáš potraviny kafe, se můžou. To se můžou. Potraviny a léky se můžou. Jako tam není problém. No tam byl třeba problém, to bylo i v televizi a to bylo strašně smutný, protože to byla jedna paní s rakovinou. A takže že prošla chemoterapii, neměla vlasy a chtěla si koupit klobouk. Klobouk, to není potravina, to není jako něco essential. A oni ji nechtěli pustit do obchodu, protože neměla zelený pas, protože ona kvůli tomu, že byla zrakovinová, ona se nemohla nechat očkovat, ona jako nebyla, ona by se asi nechala, kdyby, ale prostě jako ona nemohla. Ale není papír, který by řekl, ona je nemocná, nějaká výjimka, to tam nebylo. No a právě, že ona byla předtím obchodem a jako to tam ukazovala, prostě úplně zoufala, ona říká, já bych si potřeba koupit klobouk, jako ne kvůli, abych vypadala hezky nebo takhle, ona je jako zima, jako v Izraeli je taky zima, když nemáte vlasy, ono vám je zima, chcete si koupit něco na tu hlavu, jako takový docela logický. No a jako ta prodavačka v tom obchodě, taková správná ruská židovka, ona prostě vzala takovou ty klobouky a prostě to s tím přešla před ten obchod, ta paní si to vybrala, všecko tohle z toho zaplatila a zase to tam odnesli. No a když se na to člověk dívá, tak si říká, no to je přece absurdní ta největší, jo, tady prostě takovýhle, no. A to bylo ve veřejnoprávních médiích v Izraeli. No to tam právě, že jako potom hodili do televizky, jako v televizi normálně veřejný, protože říkali jako, tohle je přece absurdní, něco se s tím musí udělat. A na základě tady tohohle ještě dalších, tak potom se zrušil ten zelený pas do toho obchodňáku. Že jako člověk může jít do obchodňáku bez zeleného pasu. Ale pod tím tlakem ulice. To vlastně pod tím tlakem, no. Oni jako i několikrát ty nenaočkovaní jako šli dovnitř do toho obchodňáku a prostě tam zpívali a bubnovali a říkali, jak, jo, a to bylo takový happeningy tam prostě dělali, no a jako ono co s tím, jako v Izraeli je spousta vojáků a policajtů a zbraní, no ale tak jako co mají dělat s těma lidma, jako tam byly i, vlastně byla, i když začalo to očkování dětí, tak byl protest maminek proti tomu očkování. To bylo jedno z mála, kde jsem viděla, že jako tam se do toho zapojili i Arabky, i ty ultraortodoxní, i ty, prostě jako, že tam byly maminky ze všech těch sfér. Jo, normálně na těch protestech to jsou tak spíš jako ti sekulární Izraelci a potom takový trošku hippies, ale že tam jako moc těch ultraortodoxních člověk nenajde a Arabové se do toho taky moc jako nezapojují, oni jsou takový opatrní. Ale tady prostě u těch maminek, tam prostě tam by to bylo opravdu všechny dohromady. A to bylo tak krásný to vidět, tak prostě to takhle stmelilo ty maminky, oni říkají, ne, my ty děti nedáme. Jo. Poslední otázky, když to je na, a dáme samozřejmě i tady kamarád, přátelům prostě ještě prostor. Víte někdo, jak je to teďka s tím pandemickým zákonem? Jako oni, ne, prostě od včerejška, nebo už se to řeší delší dobu, já nesleduju média, ale prostě tam seděli snad 23 hodin tam seděli, bavěj se. A to jak je všechno kvůli tomu omikronu? Ano, ano. No. Pandemický zákon. Tak prostě, to je jedno, kam mířím. Otázka, když to srovnáš jako všechno, co si prožívala takhle v Izraeli, tak vlastně Česká republika se snaží schválit nějaký zákon pod nálepkou demokracie a tak dále, aby ochránil své lidi. A vlastně tyhle pasy a SMSky a já nevím, co tam všechno je, ale nemám v to úplně důvěru, jako řekněme zjednodušeně. No. Co si myslíš o tom, že vlastně je tady ten omikron, očkování jsme většina, vlastně očkování jsme, jo? Tak dává ti to smysl? A nebo ne. co se děje v Izraeli teďka, jako úplně aktuálně, jestli víš, a jestli ti dává smysl tyhle brutální vlastně nástroje,
jakože demokratický ochrany našeho zdraví zavést do společnosti. Tak jako Izrael pouští ten zelený pás. Na základě toho omikronu a na základě toho, že my jsme naočkovali čtvrtou dávku přes 600 tisíc lidí, má čtvrtou dávku. Když se to začalo dělat, tak se říkalo, že to bude povinný pro zdravotníky, zrušili to, takže zdravotníci to ani... A jako pořád se člověk může přihlásit, když bych chtěla tu čtvrtou dávku, je to doporučovaný na ty, co jsou jako v nějakém tom kritickým nebo takhle, ale na základě těch výsledků, protože my máme vlastně Když se podívá člověk na statistiku, tak Izrael má nejvíc korona pozitivních na světě na počet obyvatel v této chvíli. My máme moment. Je 2.2.2022. Jo, jako my máme, jako, to je úplně neuvěřitelný. Jo, prostě tam to vyletělo strašným způsobem nahoru, ale jak se pořád říká v izraelské veřejnoprávní televizi, to včera to mluvili strašně moc, ředitelé všech největších nemocnic v Izraeli tam vystoupili a řekli, my máme na koroně lidi s koronou, ne kvůli koroně. My tady, nemocnice nepadají. My nepotřebujeme, abyste to zavřeli, my potřebujeme, abyste otevřeli. Nám to ubližuje ten zelený pas, ale tohle, protože zdravotníci jsou když tak doma, když musí být v izolaci a takhle, nám ty zdravotníci chybějí. Oni nepotřebují jim být doma. Jo, prostě tady tohle, vlastně i ten Izrael, který opravdu byl trošičku takový až moc pro ten zelený pas, lockdown a tady tohle, najednou začíná otáčet hrozně moc. Bývalý koronacar, to je jako v titul, koronacar, vystoupil na televizi a dokonce řekl, že vlastně ty dva roky byly víc psychologický. On řekl to slovo psychologicky, jako já toho pána znám, on byl můj šéf v nemocnici v Tel Avivu. Já jsem pod ním očkovala, on mi dal teda zmrzlinu, když jsem očkovala. A on byl takový jako strašně nadšený do ty lockdown a očkování a všichni pořád nás testoval a tohle jako to bylo. A teďka on najednou řekne tohle. A uvolnil. Ale jako proč ne? No oni totiž taky tam vystoupili s nahrávkou, která byla před rokem a půl vlastně v té mé nemocnici, kdy se změnilo ta, kdo je kritický pacient na koroně. A já si pamatuju, protože já jsem byla na korona v oddělení. To bylo ze dne na den, najednou, kdo má saturaci pod 92%, je těžký pacient. A já vím, že jsme se dělali na koronu, jsme se na to dívali a říkali, a to tady máme skoro každýho, kdo je astmatik, nebo má Chopina, nebo je trošku obezní, tak jako to ne, a nám stouply ty kritický pacienti strašným způsobem, protože jako ono 92% saturace zase, jako jo, to není zase tak něco strašného. A právě, že byla jako nahrávka, kdo někdo udělal z porady v nemocnici, kde se právě, že tady tohle rozhodovalo. A vlastně tam mluvili ty šéfové z té nemocnice, mi říkali, ale to nedává smysl, jako z lékařského hlediska, proč tohle? A oni řekli, ne, my to potřebujeme z pandemického hlediska kvůli lockdown. Takže, dobře, takže jinými jako... slovy říká, že tady potřebujeme nějakou nahrávku nebo něco jiného, aby se to... Takhle, to, co tady říkáš, je pro mnoho posluchačů a diváků toho, co tady teď vysíláme, neuchopitelný, nepochopitelný a nechci nikomu křivdit. Ale vlastně se tomu těžko věří, včetně mě. Ale mě se tomu, jako já jsem se dělala na ty koroně a když mi najednou ten pacient, který byl lehký, se změnil, že je těžký jenom kvůli tomu, že má trošku jinou saturaci a on byl furt fajn, tak jako ono to taky tak člověk si říká. Tak tak už fakt nechci trápit časově všechny a ani tebe rozhovorem, moc si toho vážím. Tak poslední dvě otázky, nebo maximálně tři otázky, to je, dobře, se chci zeptat na tu Kanadu. Na ty trackers. Hele, jsem zapomněl. Tak se zeptej na tu Došly Kanadu. Došly mi slova. Jak jdou na letavu? Na náměstí. Ne, pandemický zákon. Jo, ten pandemický zákon, že jsme u toho jako uhli od té odpovědi. Dává ti to smysl? Ne, jako to je úplně, ale jako já věřím české vládě, já se strašně omlouvám, ale jako co jsem tady teďka v Česku, v Izraeli se to změnilo tolikrát, ty různý zákony a příkazy a takhle. A tady se ještě nic tak jako pořádně nezměnilo. Já si myslím, než oni k tomu dojdou, tak on ten omikron už tak nebude. Jo, ale to už říká, to odborníci říkají teď řadu týdnů, ale oni teď chtějí odhlasovat zákon. Ale oni to neodhlasují, oni než to odhlasují, tak ono to zmizí. No ne, tak jako když se člověk podívá na tu Afriku, z které to přišlo, že jo, to bylo ještě před Vánocem a člověk, když poslouchal v Africe ty doktory, oni říkají, co tam blbnete, jako ten omikron je rýma. A jako opravdu ta doktorka byla úplně boží, když vám říká, oni měli pořád do mě šiju, abych řekla, že to je problém, ale já ten problém nevidím a já vám to nemůžu říct, že to je problém, když je to rýma. Kde vidíš tu největší, Martino, kde vidíš tu největší naději v to, zmínili jsme tady několikrát teďka tu Kanadu, ty to sleduješ.
Ale lidi, co jako, se děje v Kanadě z tvého jako, pohledu? Jako ty nákladáky, jak se rozjeli. Jako já jsem viděla totiž v Britské Kolumbii, takže jako kámoška mi z Britské Kolumbie volala a říká, ty jedou nákladáky na Otavu. A říkám, jako to je v Ontáriu, že to je přes Ale jsou proti očkování, nebo co se tam děje? Jako ne, věc? Právě, že ty většina těch lidí, to jsou neočkovaní. Kanaděni jsou velmi vzorní. Jako, když by na, jako já si myslím, když naštvete Kanaděna tak, že on jde protestovat, tak to už opravdu musí být něco. Jako Kanaděni jsou opravdu, oni byli ty dva roky strašně poslouchali. Jo, já jsem z toho byla úplně zoufalá, oni se nechali očkování a lockdown a všechno, oni byli úplně vzorní. Jo, jako to byla, jako Austrálie, to prostě oni jsou vzorní, ty Angláni. A teďka ono, ale prostě, když udělají ten zákon, že, ten, že ty trackers nebo ty nákladňáky, že musí mít ten zelený pas a takhle, tak vlastně ti nákladňáci, co mají ten zelený pas, co by jim to mohlo být úplně jedno, oni řekli ne, a tohle už je trošku moc, abych já musel mít ještě pas, abych, protože že jo, vy normálně přejíždíte Kanada, Amerika, není potřeba nic, kromě teda toho řidičáku, když jste v autě, že jo, abyste měl nějaký doklad, ale jako tam nejsou zvyklí mít pas, no a teďka chtějí pas a ještě zelený pas, no to už je trošku moc. Jo, prostě oni to brali takovým jako rozumným hlediskem, že prostě, a takže oni se rozjeli teda na tu Otavu. A v sobotu přijeli teda do Otavy jako, že jo, z východu, ze západu, ze severu, z jihu, i nějaký Američani tam dojeli a chtěli mluvit s premiérem. Prostě jako, prostě přijeli a řekli, my chceme, aby premiér nám vysvětlil, co vlastně chce udělat a my mu chceme říct naši stránku věc. Jenže premiér bohužel teda v tu sobotu, když oni tam přijeli, byl teda pozitivní na koronu, takže on je teda v tomhle tam v izolaci, ale to už je 5 dní a to je dneska středa. Takže teď se děje to, že jsou kamiony teda v Otavě. Oni jsou tam jako v Otavě a oni prostě čekají na toho premiéra, jestli se teda k ním přidá, jestli něco řekne. Tak. A oni jako, že on je to strašně drahý. Jo, jako to je 45 hodin, aby ten nákladák jel z té Britské Kolumbie do té Otavy, to stojí strašně moc peněz. Takže oni jednak mají GoFund, kde jako lidi posílají peníze, lidi jim tam taky posílají jídlo, nose jídlo. A taky někteří ty nákladáci se jako zastavili na cestě. Jo? Prostě jako třeba blokují nějaký ty dálnice a takhle, že prostě jako nedojeli až do té Otavy. Jo, nebo lidi, oni dělají v Calgary, jsou obrovský protesty prostě na podporu těch kamionáků, protože on ten premiér Toronto, Justin Trudeau, než šel teda do té izolace, tak on řekl, že to je vlastně minority, it's a fringe of, jako on použil to slovo třásně, že to je prostě jako okraj společnosti, co sem jede a že jsou jako rasisti, a protože že jo, tam se vlastně strašně se všichni bojí, aby se nestalo to stejné, co se stalo v Americe, když odešel Donald Trump, že prostě, že bude nějaký střílený nebo něco se stane. A jako oni jsou strašně opatrní, aby prostě tam byl to nějaký provokatér nebo prostě někomu tam prostě, že když je tam 50 tisíc lidí, tak někomu trošku rupne v bedně a něco udělá. Tak oni se strašně, strašně bojí, aby se něco nestalo. Jo, protože v té chvíli to by byl prostě průšvih, že by se to hodilo. Oni říkají, že to i ty bílí supremacisty, right wing, a strkají to tady do tohohle. No ale oni se k tomu přidali Indiáni. Jako, já nevím, jaký je politicky korektní termín Indiána v Česku. Native Americans. Vůbec nevím. Já v Kanadě nesmím říct Indián, musím říct Native American. Aha, a já nevím, jestli nativní. No prostě ty s těma... Ty domorodci s tím peřím a s bubnem a oni tam jsou u toho parlamentu a bumbují, no jo, říkám, my je podporujeme. No a potom tam našli taky, že jo... Tady jsou taky český Indiáni, no, tady je plno, tam no, bubnovali tak. Takový tam bubnovali. Ale pak média ukážou jedné šibenici. No právě jo, média. Ty jsou tam taky no, někdo, kdo je taky. Už frustrace, zoufalost, tak tam udělá nějakou blbost, že jo? No tam byl ale právě, že... tam no, taky lidi bubnovali no, a tam jsou rodiny s dětma, ale v médiích to není, jo? Ne, v médiích právě, že tam ukázali, oni jako postříkali tu sochu toho Terry Fox, který běžel za rakovinu a jako oni říkají, jako někdo ho tam postříkal a teďka oni, no vidíte, to jsou ty protestovající, tak oni nejen, že to umyli, ale ještě prostě oni říkají, my s tím nemáme nic společného, my nemůžeme každýho ohlídat, aby náhodou něco nesprejoval nebo takhle. A potom tam zase vystoupili jako představitelé Siku, to jsou ty Indové s těma velkýma turbanama a říkali, tohle není rasistický, protože my stojíme za nima. Jo? A tam jeden říká, já nejsem bílej, já jsem s nima. Jo, prostě aha, jako, a tak to je jo, úžasný prostě, úplně něco, to je spojování vlastně že se to prostě jakoby těch duchovních, no. Martino, já fakt moc děkuju za ten tvůj čas, za vůbec rozhovor, za tvoji odvahu, za vlastně i tuhle naději, kterou přinášíš ale tím rozhovorem. Ono musí být líp, protože to jinak nejde. No, a my teďka vlastně velice spontánně od minulého týdne, od pátku odpoledne, se snažíme zorganizovat
vlastně občanské shromáždění teď v sobotu o 14 hodin na Václavském náměstí. Když ty sleduješ to dění, já jsi vlastně nejenom izraelským občanem, českým občanem, máš český pas, jsi tady teď s námi, ale vlastně jsi jaký, všichni jsme globálními občany de facto, v dnešním jako propojeném světě no. Přes sítě, že jo. Tak jak by měl vypadat, jak by měl, co máme vlastně teď udělat my všichni tady jako v Čechách? Naději. Jako my já potřebujeme vím, ale naději, jak my potřebujeme nějak se dát dohromady, prostě jako... Používat zdravý rozum. No. Ty, ale ono, jak říkám, ono stačí i třeba sundat tu roušku. Jako ono i v Izraeli... Ale na tom náměstí, co máme teda no, udělat? No tak tam ty roušky už vůbec ne, jako... Ale ono se to vyvrbí. Já si myslím, že jako ty lidi, ono, když začnou zpívat nebo takhle, prostě hlavně je nestrašit, hlavně neříkat prostě, protože ty lidi už jsou takhle, oni potřebují opravdu vidět nějakou tu naději do budoucna, že bude líp. Skvělý. Já moc děkuju za rozhovor. Je to první diskuzní takhle pořad, teda diskuzní rozhovor, který je živě. A právě teďka bych chtěl dát prostor vám, co tady jste s námi, abyste položili pár otázek a prosím stručně. Tak. Já jsem se chtěla zeptat, protože dělám ty nežádoucí účinky léčiv, mě by hodně zajímalo, byste tam říkala, že vlastně ty první dny na začátku, nevím, jestli to bylo jenom u té první dávky, vás sledovali a měla jste odpovídat, jestli máte nějaké problémy, nebo vůbec, jak to probíhá ten stav poté. A jak dlouho to trvalo a jestli v tom vlastně ten Izrael pokračuje? A... No to právě bylo po té první dávce a potom to nějak můžeme. Tak jako všecko vyšumělo. Jo, ono tam vždycky, když je nějaký problém, tak to tak jako zmizí. Takže on to zmizelo a po té druhé nebo třetí i po té čtvrté jako nikdo nic po nás nechtěl. Oni říkali, že měli nějaký... že to zkoumali na nějakých skupinkách lidí, ale jako já jsem nikoho z žádné skupinky nenašla. Takže jako opravdu nevím. Vím, že ty doktoři říkali, že oni to někam hlásí, ale ono to vypadalo taky, že to prostě mizí někde v tom systému. Že to jako nějak tak jako, jak říkám, ono je nepochopitelné, když je tam všechno elektronicky, že tohle se tam nedá najít, protože to je tak přece jednoduché. Jo, ale jak říkám, nevím. Prostě je to takový, jako všechno v té koroně je takový záhadný. A jak to máte s těma dávkama? Protože tady je třeba, se může už po 5 měsících ta třetí dávka, čtvrtá se tady ještě neuvažuje. A u vás to máte jak měsíčně? Posledně, co jsem byla, tak bylo 3 nebo 4 měsíce, může být ta třetí dávka. 3 nebo 4 měsíce? Jo. 3 nebo 4 měsíce, jo, ale třetí. Já přijde, a ta čtvrtá? Ta začala teprve teďka. Ta začala vlastně před Vánocem. Teďka. A je tam taky nějaké časové omezení? A ty lidi, nevím. Co mají tu třetí dávku, ty mají ten zelený pás, ty nemusí mít tu čtvrtou. Oni prodloužili právě, že to bylo včera, nebo předevčírem hlásili, že to prodlužujou, že to vlastně, protože můj zelený pás říká, že mi to končí vlastně za týden. Aha. Jo, jakože mě měl končit, a vlastně, jako, ale že to prodlužujou do nekonečna. No ale jakože můj první po zelený... Po třetí nebo po druhé? Po třetí. Do nekonečna. Že to, ale jakože on mě ten po té druhé měl být do nekonečna a potom byl na... Já se omlouvám. Jakože vlastně i po té druhé dávce, že to bylo do nekonečna, potom najednou se tam objevil rok, potom 9 měsíců, potom 6. Jako já jsem to vlastně sledovala na tom svým zeleným pasu, jak mi to tam pořád skákalo. Takže jako... To mění. No právě, že tak jako člověk, jestli může do toho fitka, nebo jestli se to změnilo, protože... Tak já děkuju moc za důležité dotazy, velice důležité odborné dotazy. A máte někdo další ještě? Jo, já se zeptám, pan doktor. Jestli tam pořád je jenom ten Pfizer, anebo už jsou tam normální vakcíny? Normální? No my jsme dovezli nějakou Modernu. My jsme dovezli, jako úplně na začátku byla Moderna, ale ta se nepoužívala. A teďka u té čtvrté dávky říkali, že to tam potom zkoumali, jako, že dávali i třetí dávku, nějak se dávala Moderna, potom nějak ta čtvrtá, ta byla jenom Pfizer, a že se to zkoumalo s tou třetí dávkou z té Moderny, ale jako nic jiného tam není. Ale když si máte Sputnik, tak asi před týdnem uznali, že se Sputnikem se může vejít do státu Izrael. Takže o Sputniku se v Čechách vlastně mám pocit přestalo mluvit, i když to médium, o tom radši přestaňme mluvit, o tom médium. To. Já jsem se ještě chtěla zeptat, v Čechách se dost mluví o tom, že vlastně není léčba. Jo? Nejsou protokoly, není doporučení pro ty praktiky a že vlastně by bylo lepší to léčit tu nemoc, než aby se lidi nedostávali do nemocnic a nemuseli být tolik očkováni, že vlastně první bychom měli léčit. No. Jak je to v Izraeli?
Mě zarazila jedna věc, já když jsem se dívala na ty statistiky, tak když dostanete koronu v Česku, tak máte 4x takovou šanci umřít než v Izraeli. A já to opravdu upřímně, není mi to jasný, ne, jako, že já to český zdravotnictví tolik neznám, nechápu, ale jako více máme podobný počet obyvatel, jak jsem říkala, máme podobně naočkováno. Izrael má polovinu sester, co je v České republice. Jo? Statisticky my máme polovinu sester, co máte v České republice. A přitom tady je těch 38 tisíc mrtvých a my máme 8,5 tisíce mrtvých. Jo, prostě to je obrovský, obrovský rozdíl. A jako když se člověk podívá na ty tabulky těch úmrtí na koronu, tak jako Česko je úplně nahoře. Ta Izrael je zase úplně dole. Ale jako prostě na počet obyvatel. A jako proč? Na papíru. Jo, jenom omlouvám se, já možná do tohle skočím. My jsme shodou okolností dneska ráno zveřejnili na Inovaci republiky zdravotní sestru tady z Česky, co pracuje v České republice dlouhodobě a mluví tam právě, odpovídá na tyhle otázky, tak jenom doporučuji, protože je tam zase ten česko-izraelský kontext, jakoby porovnání těch příběhů. Takže myslím, že by to pro mnohé diváky mohlo být zajímavé. Jako já bych jenom ještě dodala, ano, my jo, máme pardon. U těch ultraortodoxních, jak říkám, že oni jsou trošičku tak jinak, oni tam používali ten protokol doktora Zelenky. Jo, který teda, jako když si dáte, on je to je všude zakázaný, všude, u tohle to nesmí se o tom mluvit. Já doufám, že vás nezavřu kvůli tomu, že jsem tohle řekla. Ale jako prostě, no já se omlouvám, tak podle tady tohohle jednoho pana doktora, který vypadá trošku jako hippie s tou kipou, s tím jarmolkou, tak oni podle toho jeli od druhý vlny a nedostávali se nám do nemocnice. Jako... A co to znamená? Jako, já se záměrně zeptám, protože to tady padá jakoby několikrát ultraortodoxní. A to jako, jsou takový, dobře, když se podíváte na ty obrázky z Izraele, to jsou chudí, ne, to jsou chudí, bohatí, to jsou víc postavení. Ne, když se podíváte na obrázky z New Yorku nebo z Izraele, to jsou takový, ty mají černý klobouky, co mají takový ty pejzy, jsou černě oblečení, mají hodně dětí. A oni nemusí být chodí. Oni mají jako biznis a tohle jako to ne. To je, ale prostě oni jsou trošičku, oni žijou podle těch všech zákonů Tóry. To znamená, že oni jsou trošičku jinak z té společnosti. Oni dodržují úplně všecko a víc. To je dost důležitý, i ten spirituální pohled a vůbec to, co v tom hraje. Já mám třeba velkou radost, že zmiňuješ, že ty různé druhy náboženství spolu vlastně demonstrují. To si odnáším teďka jako úžasnou. No. Zprávu vlastně, ty, ale tak jako, jsme se bavili při procházce Prahou, že jo, před měsícem a půl. Když chceš třeba takhle ty náboženství, my tam máme třeba hodně těch mesianických, to jsou ti, co čekají, že přijde mesiáš, a to můžou být i Židi, i křesťani, jako, ale oni si říkají mesianický. A ti vlastně, ty se nenechají očkovat, protože oni to berou podle toho, že jak je v Bibli, v Novém zákoně, v Apokalypse svatého Jana napsaný, že vlastně se budou dávat nějaké jako znamení na lidi. A potom přijde teda ten ďábel, a potom přijde Mesiáš. Tak oni to právě, že berou tady z tohohle, oni říkají, my se nenecháme naočkovat, protože to už je v Bibli napsané, že se to nemá dělat. A to je hrozně zajímavé s nimi mluvit, ne, o tom. Ne, tohle je strašně důležitá pasáž a pro Boha, smažte tohle video. Já vás prosím, ať smažete tohle video a označíte mě za dezinformátora a tebe taky. Jo. Tak já jsem ten antivax, protože já jsem počkovala jenom měsíc. A nebo všichni vemte Bibli a vyhoďte tu Bibli do koše. Ale to je na protože to zákoně. Je dezinformace. A je to jenom PR. Joj. Všechno je PR. Já chci požádat ještě o ten možná pohled na to, že ty lidi se tam takhle baví společně. Já jsem strašně rád, že to tady vlastně jako zaznívá. Jak to je vlastně, že jdete za tu zeď a najednou... Ohlásil jste debatu? Jo, pardon. Tak no, kdo měl dotaz? Ale už by... A teď byl tamhle raz, dva, tři, čtyři, pět. Já se zeptám, jestli jsem někde četla, že rabínové na rabínský soud řekl, že by se neměli očkovat děti. Je to pravda, nebo dodržuje se to, nebo kdo to dodržuje? Ono to je trošku problematický, ono jako dva židi, tři názory, jo, jako opravdu. A jako byl rabínský soud v New Yorku, který napsal, že to očkování pro děti se nedoporučuje, oni to brali z hlediska fertility, z hlediska jako plodnosti, protože vlastně potom očkování začalo spoustu žen hlásit, že mají problém s menstruací.
A ti rabíni na základě toho, protože že tam je zákony v Tóra, ty jsou hodně založení na menstruaci, na plodnosti a tady tohle všechno, to je tam strašně důležitý, tak oni si toho okamžitě všimli, protože jim to ty ženy začaly hlásit, že mají prostě najednou porušený cyklus, že mají delší, kratší, prostě že mají problémy, tak oni vlastně vyhlásili na základě tady tohle, že by se teda nemělo očkovat hlavně u dětí, když se neví, jaké to má další důsledky. Ale zase to je jako jedna ta vlna těch rabínů. Tam jako, jak říkám, člověk si může i vybrat rabína, který ho chce poslouchat, protože zrovna v té chvíli potřebuje jako tuhle odpověď. Takže jako, ale jo. Jo, jo. A buďte klidné, já jsem se taky trošku tady nechal unést, protože je to těžký dělat tolik rozhovorů, ale ten prostor tady dostávají všichni. Emoci patří život. Jan Činágl. Já bych jenom připomněl, že na rakovinu u nás umírá víc lidí, než na nějaký covid. A bude jich víc. A tady se ničí společnost. A mě by zajímala otázka v izraelských médiích. Objeví se tam někdy třeba jenom jednonázor, nějaký kritický, anebo jako jedné osoby na obrazovce, nebo je tam možnost nějaký veřejné diskuze, že se tam objeví oponent, nebo případně jak konference, jako byla tady minulý čtvrtek, jestli se tam konala nějaká taková podobná akce v Izraeli? Děkuji. Děkuji za ten dotaz. Konala před asi 3 týdny, ale to bylo na Zoomu a to bylo docela malinký. Ve veřejných médiích se začíná ta druhá strana objevovat čím dál tím víc asi tak posledních 5-6 týdnů. Jakože to najednou začalo praskat těch 5-6 týdnů a jak říkám, teďka začíná opravdu ty lidi, co vlastně ten koronacár, co před rokem horoval za to očkování, lockdowny a tady tohle, tak najednou vlastně on otočil, to jako kdyby ho člověk vyměnil. A takže jako v současné době je tam toho víc tady těchhle. Ale většinou, když člověk potřebuje se mluvit s někým, kdo má jiný názor, tak jde na Telegram, jde prostě na ty sociální média. Ještě? Já jsem chtěla navázat. Paní doktorka. Takže rozumím tomu dobře, že u vás taky neexistuje diskuze na odborné platformě, jako u nás. My tady prostě diskuzi mezi lékaři postrádáme, existuje jenom názor jedné strany. Bohužel. No, když jako, jak říkám, já jdu na ten Facebook, tam se můžu popovídat s těma, co mají ten názor, a potom můžu jít na Facebook popovídat si s tímhle názorem, ale že by se to nějak propojovalo, ne. Jako prostě ne. Ale v tom třeba v těch veřejnoprávních médií, teďka, jak zmínil, ještě pár týdnů, teďka to začalo, tak se to jako, odšpuntovalo. Jo, jakože tam jsou i doktoři z téhle pro očkování, ne proti očkování, já to nemůžu říct, prostě oni nechtějí ten zelený pas, protože říkají prostě tu segregaci, nutit ty děti. Že to očkování není pro každého, ta třetí dávka, ta čtvrtá dávka, jako proč to dávat těm zdravým zdravotním sestrám, jak čtvrtou dávku, jo, prostě tohle. A jako už to tam i je v televizi, že už to začíná být jako víc. Já bych chtěla zmínit ještě jednu věc, protože my teda zřejmě figurujeme nahoře v úmrtnosti, ale co už si u nás vlíkají vrabci na střeše, že u nás ve statistice jsou zahrnuti úmrtí všichni PCR pozitivní. A PCR pozitivita není nemoc, takže oni mohli umřít na cokoliv jiného, ale byli zahrnuti do této statistiky. Takže to je absolutně zkreslené a děsí to lidi, samozřejmě. A absentují pitvy. To to jsme taky rozebírali v jednom z rozhovorů na kanálu, ale pitvy jako z náboženského hlediska je to velmi problematicky v Izraeli. Jako dělat pitvy, to je trošku problém, takže tam se taky jako moc pitvy nedělají. Ale u nás taky teda, jako když přijdete do nemocnice, tak oni vám udělají PCR test, to je právě ten problém, oni vám udělají PCR test, to je celou koronu a prostě když jste korona pozitivní, jdete na korona oddělení a teprve vlastně po 14 dnech se dostala na to oddělení, kde jste potřebovala být. Takže jako třeba já, když jsem byla tady na těchto záchytných, tak já jsem tam měla lidi jako ortopedický. Prostě já jsem tam měla lidi jako sestra, já jsem nevěděla, co s nima mám dělat. Jako, jak říkám, já jsem z transplantace kostní dřeně, když mi dáte někoho, kdo má zlomenou nohu a teďka má tam tyhle špagáty, tak prostě jako já jsem se volala sestřičce na ortopedii a mi řekla, jak se to vlastně používá, co s tím mám dělat, protože jako já jsem na to nebyla vycvičena. Jo, potom mě tam, jako já jsem potom dávala chemoterapii všem, co přivezli, že měli problémy, že potřebuje dostat chemoterapii, protože jsem jako byla ta, co věděla, jak to má dávat. Jako my jsme nepřerušovala onkologickou léčbu, když byl někdo korona pozitivní, takže jako já jsem ji dostávala a dělala to tam. No ale zase, jako já jsem z transplantace kostní dřeně, to znamená, jako ne takhle jako všeobecná onkologie, že jo. Takže já si myslím, že hodně věcí se tam zanedbalo a kvůli tady tomuhle. Že vlastně ten pacient byl na oddělení, kam on nepatřil a ty lidi, co se o něj, jako já jsem tam měla paní doktorku, která byla doktorka kůže,
prima doktorka, jako dermatologie, jako kůže, no, ale jako jak mi pomůže s pacientem, když mu padá saturace, ona chudák taky jako byla trošku zmatená, co s tím dělat, ten přístroj a takhle. Tady je taky bylo tabu, ve věci léčby, jako na mikrofon. Tak, jenom poprosím teda ještě dotaz. Jo, pan Kubík. Já nemám dotaz, já jenom zareaguju na něco, co pro mě byly silné momenty, co jste tam řekla. Vemu to odzadu. Pan Čumpelík se vás zeptal, jak se tam, jak komunikujete se svými nenaočkovanými a něco tam zaznělo a vy jste pak řekla, no oni si lidi na všechno zvyknou. Jo. A to je bohužel věc, kterou já vnímám tak, že na to spolíhá ať už naše předešlá nebo současná vláda, jakákoliv vláda. A další těch momentů silných pro mě tam bylo víc, ale další věc, tu jste řekla podstatně dřív, jak jste mluvila o té 90-leté paní babičce, která zažila v té ordinaci nechvalně známého doktora Mengeleho něco a ta konečná věta, co jste pak řekla, když ta paní řekla, no a nepřijede vlak, který mě zase někam neodveze. To byly pro mě velice silné momenty, děkuju za to. Jako, ono to a nejhorší na tom je, že já opravdu jsem jí nemohla, jak říkám, před rokem, před dvěma, no já bych si řekla, je ta babička potřebuje jako, že jo, pomoc, no babička, ale... Moudrost stáří. No. Je ještě nějaký další dotaz, dejme třeba poslední dva dotazy. Chci se zeptat, jestli v izraelských nemocnicích jsou zvýhodňováni pozitivní pacienti, protože u nás vznikaly ty počty hlavně tím, že kdo byl pozitivně testován, tak dostával jiný ocenění od zdravotních pojišťoven. Takže nemocnice měly i interní dokumenty, aby vedly i negativní pacient jako potenciálně pozitivní, protože se mohly nakazit kdykoliv. Neslyšela jsem o tom a nesetkala jsem se s tím. Jo, jako opravdu o tom nevím. Ani to, že bychom na koroně dostávali víc peněz, než když to byl korona pacient, než když to nebyl korona. Nesetkala jsem se s toho. A pak mám ještě dotaz, protože pana Zelenka, u něho vnímám důležitý tři věty, jestli je očkování bezpečné, jestli ho potřebujeme, jestli je bezpečné, jestli je účinné, tak jestli se vás můžu zeptat, jak vy to vidíte teď po těch zkušenostech z té Izraele. Já pořád si myslím, že pro tu skupinu těch, na těch 65, těch, co mě s tím, s tou cukrovkou, s těma, s různýma chorobama a takhle, že asi ty dvě dávky udělaly rozdíl na tu deltu. Jo, já zdůrazňuji deltu. Že tam, protože my, když nám přišli na očkování na jibku a nenaočkování na jibku, tak jako byl tam ten rozdíl, že oni byli trošičku lehčí. Zase potom, jo. A že jako asi otázka, jak dlouho dobu to drželo ta vakcína, to se vlastně neví. Říká se 2 měsíce, 3 měsíce, 4 měsíce, takže to je taky otázka. Potom očkování těch lidí, co to vlastně nepotřebovali, to znamená těch mladých zdravých, to je obrovská otázka. Očkování dětí, proti tomu jsem hodně. Proti tomu očkování dětí, protože tam nevidím vůbec žádnou výhodu. Jako do dneška, to právě vystoupil v televizi jeden pan doktor dětský, on řekl, že do dneška v Izraeli na koronu, neumřelo ani jedno dítě. Jo, takže jako prostě očkovat děti kvůli nemoci, která pro ně není smrtelná, která pro ně není nebezpečná, plus, když se mluví o tom dlouhém covidu, o tom PIMS u těch dětí, tam zase vlastně, když se dítě naočkuje, může dostat koronu, může dostat PIMS, a když se dítě nenaočkuje, může dostat PIMS. Takže jako vlastně to očkování tomu PIMS, jako vlastně ho nezabrání. Prostě to dítě může dostat ten dlouhý covid, ať je naočkovaný nebo není naočkovaný, protože ten dlouhý covid nedokázalo se vidět, že by tam byla nějaká korelace s tím, jestli ta nemoc je větší, ta korona je těžší nebo není. Děti, co jsou bezpříznakové korony, můžou dostat ten PIMS. Takže vlastně jako ta očkování, tam vlastně žádný benefit se pro to nenašel. To je potom ta otázka, která jako v Izraeli proběhla v médiích, že umřelo jedno dítě před týdnem po druhé dávce, zase potom, jestli to je shoda náhod, jestli to bylo něco jiného nebo takhle. Nedá se to nějak, jo, prostě dokázat tohle je strašně těžké. No. Já jsem ještě se chtěla zeptat, nebo takhle, spíš možná i navrhnout, že to je hezký, jak se takhle scházíme a já jsem si uvědomila, kolik vlastně máme všichni nezodpovězených otázek
A vlastně tady v té společnosti mám pocit, že jsou takový jako nomenklaturní odborníci, kteří mají strašně pevnou pozici. Já když jsem se snažila otevřít diskuzi s přáteli, tak všichni jako ty očkovaný a ty, co mají jako jasno v tom, jak to řešit, tak říkají, poslouchej ty pravý odborníky. A já bych třeba viděla smysl v tom do takového kruhu někdy toho pravého odborníka pozvat a s těma dotazama ho konfrontovat, protože já mám pocit, že oni ty odpovědi ani nemají. Jo, a to bych třeba byla pro přizvat někdy opravdu ty, kteří jsou praví odborníci, jestli by vůbec přišli. Já rozumím, říkal. Kam míříš, není to teda úplně dotaz, beru to jako dotaz na sebe a na kanál Inovace republiky. Rádi to uděláme, určitě vlastně i kdyby byla odvaha, ochota, tak moc rádi. A ani ne konfrontace, ten příběh, jo? Protože ten příběh, říkal. My jsme tady kvůli příběhu a kvůli, jak se říká dneska moderně, evidence-based. Prostě pro mě, jako pro tvůrce, ještě společně se Stanislavem Millerem a dalšími, tak je důležitý to osobní rozhodnutí, ten životní příběh, ty fakta, že někdo něco studoval, někdo něco prožil, někdo něco zažíval, s někým se zná a o tom to je. Ale děkuju za ten nápad, protože si myslím, že by to bylo zajímavá forma, ne konfrontační, ale ta příběhová. Rozumím. Těch dvou příběhů. Dosažitelnosti, že komunikuje přes instituce, já se chci něco dozvědět na SÚKLu, tam to delegou na MZČR, když tam napíšu, tak vlastně, už, to nevadí. Tak poprosím poslední dotaz, pane doktore. To není dotaz, já jenom na to reaguju, protože já jsem to tady říkal, když jsme se představovali, že my jako lékaři z paralelní komory máme svých 5 odborníků, opravdu odborníků, a 4. března v hotelu Don Giovanni proběhne ta diskuze, a doufáme, že proběhne, protože vyzýváme ministra Válka, aby tam vyslal svých 5 odborníků a my tam důležité. Budeme diskutovat. A jo? Koho máte za odborníky, jenom řekněte klidně. No, profesor Beran třeba, jo. Jasně. Jo, nevím, kdo ještě se uvolní, ale prostě na naší straně je spousta epidemiologů, jestli tam budou i jiní lékaři, ale spíš se budeme snažit, aby tam byli epidemiologové a virologové. Takže 5... Soňa Peková. 5, no tak to je úplně ukázková dezinformátorka, najmá se, takže to nás vypněte zas. Ale a zdravím Soňu. Tohle je strašně důležitý moment. Já vím, že jste mi to říkal při dnešním představení. Myslím si, že to je to, co tady říkáme v té obecnější rovině, a to je zastavení se a hledání vlastně porozumění a vzájemného dialogu. Jestli vy na tom pracujete, je to vlastně velice dobrá zpráva a ten termín budeme sledovat. A to je 4. března? 4. března. 4. března. Já teďka poprosím. Já moc děkuju a nechci se opakovat za vlastně tu čas, za to, že jsme tohle mohli udělat. Zakládáme nový formát a já se říkám otevřeně, učím se to, nejsem profesionálním moderátorem, ale chtěli bychom tyhle ty živé rozhovory, tak aby to bylo autentické, aby to bylo nespochybnitelné, aby to bylo před diváky, jako před svědky a vlastně spolupracovníky, tak v tom pokračovat dál. Takže jsi nám pomohla položit nové základy takového studia Inovace republiky. Děkuju moc. Díky moc. Děkuju za to, i když jsem se tady nechal unést, tak jsem si vědom toho, že i ta krize spojuje různé světy a že se různě naladěná náboženství potkávají na jednom náměstí. To je jako velká naděje vlastně. A jako zakončení bych možná znova teda připomněl toho 5.2. Václavské náměstí už od 14 hodin, pardon, tady je kamera, omlouvám se, takže 5.2. tuto sobotu od 14 hodin můžeme tomu říkat demonstrace, ano, ale jiným způsobem. V tichosti, ale zároveň s tancem, s radostí, se zpěvem, s našimi dětmi už od 14 hodin. A já prosím zcela vážně všechny občany České republiky, abyste zvážili účast na této akci, abyste poslali toto video dál, abyste poslali všechny možné další informace dál, abyste se zamysleli nad tím, co se děje nejenom v České republice, ale co se odehrává v lidských vztazích i na dalších územích mezi dalšími národy.
A mě teď napadá něco, co nemám vlastně vůbec připraveno. A zase je to o mě známý už. Začínají olympijské hry. Nebo už začaly. Je to... 4. začínají olympijské hry. Olympijské hry, aspoň nečetl jsem detailně chartu olympijskou, ale tuším, co tam je napsáno. Tuším, že se tam hovoří o demokracii, že se tam hovoří o spolupráci národů, tuším o tom, že se tam hovoří o humanismu. Ale proč to tuším? Že to byl náš národ, jako jeden z hlavních národů, který tuto chartu tvořil. Že to byl tým kolem lidí Jiřího Stanislava Gutta Jarkovského, který pomáhali formulovat společně s Pierre Coubertinem tento mezinárodní dokument. Ano, skutečně, byli to Čechoslováci společně s Francouzi a dalšími národy. Prosím, při sledování sportu, při těch hokejích, si vzpomeňte na tu sounáležitost, když něco vyhrajeme. A pojďme tímhle způsobem demonstrovat. Pojďme dělat, jako že se nic neděje a nikdy se nic nestalo. A pojďme se setkat. A že i v Číně jsou pošlapávána lidská práva. Jo, a pojďme se bavit o tom, jak tu chartu teda trošku zase československý. Mimochodem doporučuji, nic není náhodou. Já jsem si dal, Martino, tvoje video z toho 22. ledna. A když jsem si to pustil, to je strašně dlouhý záznam, jestli to někdo budete hledat, tak tam se mluví o tom Jiřím Stanislavovi Gutovi Jarkovskému, jakože to znova jsme objevili po těch 100 letech. Jiří Stanislav Gutti Jarkovský, mimo to, že když se ho dáte do Wikipedie a napsal spoustu knih o olympismu, sportu, solidaritě, turismu, tak potom byl tamhle na tom hradě hlavním sekretářem a protokolářem prvního prezidenta téhle země, což byl Tomáš Garrigue Masaryk. Jehož většina mladých lidí moc ráda nemělo, celý se to zidealizoval, ale ten podporoval to, aby Čechoslováci kopali za globální sport bez rozdílu rasy, bez rozdílu nějakých VIP pasů, bych řekl. A pojďme se pro Boha nad tímhle zamyslet, když je to v té Bibli. Tak jo, děkuju moc. Martino, díky. Díky moc. No. Jo, to je skvělý. Kanada v Čechách. Potřebujeme...